Perun! Poslední výstřel Perunův. Je dneska. Není poslední výstřel, to je náš poslední moment, než přenecháme druhou mladší generaci. Máme 10. díl druhé série našeho longplay Crusader Kings. A po těch titulům, jak jsem víc v centru lidí. A po těch asi 40 hodinách, možná víc, co to hraje, se nám minule konečně podařilo vytvořit císařství. Vencké císařství s imperátorem Kokinoutem Hrabišovcem, který teda nakonec skrz nějaký podivný šachy nahoře v Litvě zvládnul sjednotit teda Slovanstvo do... Máme rozvinu, kluci. Máme rozvinu. Možná kamera? Není to tak. To byl takový středověký efekt, jakože mluvíme v nějaký jako velký aule ke svým poddaným, což jste vy. Godly. No, takže to bychom, jak se říká, měli. Ale abychom měli v 10. díle co dělat, tak naštěstí náš milovaný Slapeš vyhlásil svatou válku proti Byzantské říši. Což je fajn, protože Byzantská říše je zrovna ta jedna říšička, no, říčička, pořádný říšando, podívej se na ně, jak jsou obrovský. Jako bývali i tady, tam už jsou alani naštěstí. Už nejsou tak velký a popravdě řečeno nejsou zase o tolik větší než my. To teda nejsou. Otázka je, jestli mají větší vojenský potenciál než my. A koukám, že se tady usídali dokonce i v Kartágu. Dobrý, nebo v Tobruku respektive. Nicméně, faktem zůstává, že tato zatracená říše je ta, která nám sebrala naše svatý místo. Targoviště. V Birladu, nebo kde to bylo. A jo, Birladu. Jo, Birlad. A jsem si teď uvědomil, víš, odkud známe Targoviště? Z Castlevanie. Ano, a z Drákuly. Je tomu tak? No, ale každopádně teda to je blbý, že jo? Že nějaký tady zatracený ustívači mrtvýho boha drží naše svatý místo. Toho bychom asi měli vrátit, tuto urážku. Měli. Porazit jediný stát, který nás by porazil v válce. Možná Sasové nás ještě jednou porazili v válce. No, myslím, že Sasové. Ale Sasové, upřímně, podívejme se na ně, nejsou moc velký. Myslím, že i jednou teda Frankíci si přiznejme. OK, prostě nestávalo se nám to moc často. A Francie je dost na kusy. Co tam ještě vznikne nový stát? Nový stát? Tady to. Bourboni. Cože? Bourbonsko. Wow. Tak my jsme asi jako zapříčinili totální rozpad Francie. Asi jo, no, navíc ještě u Majovci v Normandii nebo v Bretani, to fakt není úplně ideální. No, nicméně, wow, koukej, tady je zrovna 4300 lidí z Byzantské říše, vtipný. Nicméně, tady je problém, že nám se to možná zase nějak baglo, protože jaksi se nemůžeme přijat do té svatý války, která tady měla takový hezký... A když klikneš na to i, nebo tady na to nahoře. A už je tady, je. Dobrý, v pořádku. Jako my bychom měli říct, že tohle je náš úplně poslední stream. Jak v této sezóně, tak i asi. Pak celkově na Games prostě. YouTube i streamování či obecně Games skončí. Tohle teď to bude někdo vážně. Ne, ale jako týhle verze Save a týhle verze Crusader Kings, protože už nám to rozpadá a dělá to bordel, jak je to ze starý tý. Takže buď rozjedem časem novej save, anebo si rovnou počkáme na trojku. Právě jsem se přidal k válce. Tak to shromáždí. Takže bychom úplně klidně mohli vzít minimálně naše lidi a možná zavolat i vazalský lidi, co myslíš? Ne, ty jsou naštvaný. Dobře. Můžeme uzurpovat titul. Duchy of Samogitia. Takže bychom urvali zbytek té Litvy? Já úplně nevím, kdo přesně. Ale teď už jako nás tyhle ty zemský statky právě, úplně nezajímá. Přesně, my teď máme vznešenější úkol a to je vydobít Perunovi největší slávu. Ale zvětšil se nám starči. To se hodí, proč ne? Počkej, u Majovci jsou prý i v Irsku. Ne. Ježiši Kriste. Hele, schválili nám centralizaci. Nejsem si úplně jistý, jestli je to pravda. A něco to napsalo. To byla podle mě jenom Bohemia, ne Venice Empire. Jo, Bohemia. Takže to je dobrý pro našeho, pro jakoby královský titul, ale je to takhle, protože... Dobrý, moc tomu nerozumím, co se tady přesně děje. Když dám tohle... Fajn. Hele, nejsem žádný právník, nebudu se hrabat v zákonech. Vezmu meč a jdeme vraždit. Lidé nás nezvolili pro naše právnice.
Krusán. No podívej se, takže i křesťani se trochu odhodlali, naštěstí ne proti nám. Ale proti Umajovcům. Ale proti Umajovcům. Chtějí Akvitány, good, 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 je to křesťani tam. Přesně tak, zajímají se. I Byzantinci ideálně. Wow, tady se zvedají hordy slovanstva. Takhle to má vypadat. Takhle to má vypadat, no. Je to tak. Zase samodlíty. Já vím, já to nebudu uzurpovat. Já sice je to pěkný uzurpovat věci, ale nebudu to dělat. Ne, teď chceme pokořit Byzanc. Ano, chceme jí pokořit, takže už nikdy nepovstane. No. Cože? Our holding in Lower Dnieper is under siege. Kde je Lower Dnieper? Okay, Lower Dnieper? Já vůbec nevím. To je asi nějaký bug. A možná to je nějaký bug. Už tady je 5000 lidí, podívej. Kapitán Sebastianos. Možná se to počítá teď, když je ta svatá válka, jakože... Spojenecká ta, no. Je to teoreticky možná. Tak si jedni z toho armádu, dej tam senátora do čela. To si píš. Tězní velký konkvistador. Akorát musíme pomaličku začít uvažovat o tom, že se spojíme s nějakýma lidma, protože... 15? Ne. Jo, my vlastně, jak jsme asi založili císařství, tak se nám trošku rozutekli naši vojevůdci. Potřebujeme povýšit nějaký komandry rozhodně. Jo. Podívej se na to. Commander, máme nějaký dobrý ještě? Slavibor, jasnej. Commander, Ketchup, jasnej. Ah, Ketchup. Hele, Ketchup, Ketchupe. Budivový král polský, pošle ho do bitvy? Radši ne, radši Přemyslava. A ještě oni to mají docela rádi, Poláci, hrdinské bitvy. Tak, dobrý. Tohle to je solidní, solidní vedení armády, si myslím. Jako nedá se říct, že jsme měli mega armádu. To v žádném případě, no. Mega armáda je tohle. Ale jako, když dáme dohromady všechny ty armády, tak už to působí docela mega. Jako jo. Akorát nevím, jestli se shromáždíme, nebo jestli oni budou všichni pochodovat po vlastní ose, no, to je otázka. Podívej, jdou nějaký Byzantinci. Co třeba šikanovat tady ty malý kousky? Tak Byzantinců? Jo, já jsem proto jí šikanovat malý kousky Byzantinců. Souhlasím. Já myslím, že je vždycky lepší vybírat si boj proti nepříteli, který je slabší než přesně. Ty. To platí loveškolce, platí to i dnes. Tak. Kolik slovanstva se tady zvedá? Armády pochodují na jich docela sebevražedně, po těch stovkách. OK, Byzantinci, ou, hele, 3000 Byzantinců. Kam dorazej do Presburku? Asi dřív než my, co? Předpokládám. To je dobrý docela. Jako, kolik mají těžký pěchoty? Oni nás porazej, no, bohužel. 869 těžký pěchoty. My máme víc těžký pěchoty, otázka... Oni budou přecházet, jo, oni tam budou dřív než my, jo. Budou tam dřív než my. To je ono, to bych do nich teď asi nešel. Tamhle máme 2400 týpků. Trenčín, jdou do Trenčína. Počkáme si na Trenčína. Na Trenčín. Třeba se k nám připojí, to už bychom je mohli sundat. S trochou štěstí. Blbý, no. Že asi všichni půjdou. Hele, oni se to vykašlali. Hele, přidali se k nám, to vypadá, nebo ne? Zkusíme. Někam bych se vydal. Vypadá to, že se k nám fakt přidali, no. Ale všichni jdou teda do toho Bulharska. Všichni jdou do... Jako ta Byzanc nemá úplně málo mužů, co si budeme povídat? Jako nemá, no. Ale jo, vydáme se už taky pod pomlou do Bulharska. O, hele, podívej se, on je zpátky. Je zpátky a ale tady dostane defensive bonus, to nechcem. Tak jo. Mm-hmm. Tak možná počkáme ještě na tuhle armádu, až nás posílí. Jo. A pak ho teprve přepadneme, to bude nádhera. Někdo se přidal? Jo, všichni se přidávají, prosím tě. Slovanstvo se fakt totálně nasralo teď. Ale tamhle podpoří další 200 šašků. Pozor, ten už pochoduje na naše lidi, tam je asi zabije, ale to nevadí. Protože nás chytili budou 4000, výborně, a jdeme je chytit. Super, tady jsou další 2000. Doufám, že prostě ta 7000 armáda nás tady všechny nepokosí jednoho po druhém, no. Jako doufejmeš, no. Zatím teda drobátku, dostane bonus, ale to nevadí. Válku prohráváme, ale... Rozsekáme ho. No jo, tak ještě jsme nic nedobili, no. Jako blbý je, že těch 4000 našich týpků je docela potřeba tamhle, ale... Můžeme ještě vyzvat další 2000, že jo? 2700. Jako no co, tak našli nějaký vazely, no. Zvedni to, budem to potřebovat. Já si myslím. Je to náš poslední ten. Wow, ok, wow. Tady nám bohužel zabijou 12 lidí, no. To se nedá nic dělat. Jako víš, co říš, tak... Ale pauzni to. Jasně, schromáždíme ty levý třeba v Praze. Trochu jen tak někdo nedobude. Je to tak. Praha velká, Praha nedobytná. Jenom Švédi. A Švédi, myslím, že v době, kdyby tady byli Švédi, tak... Hele, další. Hele, už bojujem. Vendská Orlice proti
Jo, už to tam měl. Jo. Myslím, že je rozsekáme. Jo, tamhle to křídlo. To vede, myslím, jich císař. Nebo někdo takovej. Ne, je to jenom kapitán Sebastianus, neboj. Ne, ale na jednom křídle byl někdo hodně okorunkovaný. Fakt? Hm. Výborně, Battle of Přerov byla úspěšná. Kdo by... Jste nečekali Byzantinci, co? Že dostanete v Přerově na prdel. Kdo by to byl řekl, že v Přerově jednoho dne Češi porazí dědice římský říše. Hm. Hezký. Tak jo. Ale skáč... dále pochody... Puf! Co se stalo? Nocí se až Kokyraut umřel, prosím tě. Co by se stalo? No, už to byl starý děda. Kokyraut umřel? Bylo mu 54. Bočkej, to je nějaký... Hustý. Stali jsme se císařem Prokopem. Máme dvě války. Je mu 36. Máme ještě proti Chazarům, no, válku. Proč proti Chazarům? Protože asi s nima válčil Prokop. Ježišmarja. Ztratili jsme nějaký tituly, no a co jako? No a co jako? Kokyraut, kurva. Výborně, nevadí, hele, podívej, tady jsou hromady lidí. No tak dáme těch 8000 v tom megasteku, já bych to všechno stáhnul zpátky. No jo, megastek, máš pravdu. Tak jo, pojďme to stáhnout třeba do Opole, nebo do nějaký takový problém vzdálený prdel, kde se můžeme normálně reformovat. A udělat obrovský dead blob stack. Přesně. A pak si s ním poradit s těma byzantincema. Hlavně v klidu. Stalo se něco zásadního? Máme 5-6 zdemesné. Můžeme... A jak se, že umřel? Nevím, hlavně máme council, máme technology každopádně, takže si můžeme zvednout třeba heavy infantry. Ano. Máme wrong type of holding, ok, můžeme někomu dát rovnou. Sandomír tribe. Tak to bych někomu pak věnoval, to je jedno, teď nemůžeme řešit. Nemáme guardiana, podívej, šup, range guard, SN guardian. No, třeba. Někdo nás má rád a kdo je dobrý hodně. Nás nemá rád možná vůbec nikdo. To je možná trochu slabina našeho krále novýho. Dobře, udělá to dcera Hrabišic. Dál. Můžeme uzrupovat, jsme threatening. Commander, jasně, tohle. Vassal levý series too long, ale máme, to se nám zlepšilo. Můžeme císařovnu dceru nevěrnou uvěznit, kdybychom chtěli. Tak ty jsi nám nevěrná, jo, dcero? Jo, to je tadle. Aha. Tady není hodně naštvaný císař. A Prokopy, ten, co byl tak strašně dobrý killer? Jo, 27. 27 Marshall není špatný. Možná bychom měli vést armády s tímhle, jako. Já se podívám, jak jsme na tom teda, jestli týkáme nějaký komandry. Vojtěch, Ketchup, jasně, to jsou ty samý komandry. Jsou ty samý, no, tak to je v pohodě. Svatobor, přece nás nám moc rád. Nevadí, je fakt dobrý. Soběslav král český. Dáme ho tam taky. Můžeme tady vytvořit tituly, to je fuk. Nemáme patron deity. Chce high chief of Lesebowland, to je debilní plot. Přesně. Pryč. To radši... Pick patron deity. Ano, patron deity. Marshall. Přesně. Perun nám pomůže zvítězit, povede naší ruku ve spravedlivé válce. Co jsme tady chtěli? Jo, ten kancel potřebuje. Ten kancel potřebuje. Kancléř je o to pomořanský, ten je velmi slušný. Improved diplomatic relations, Marshall bude, jo takhle. Já možná dám třeba Vojtěcha, no. Oni jsou jako komandři tyhle ty lidi, ale... To nevadí. Dej nějakýho slušního. Nebo tady to... Tady Soběslava. Můžu dát Soběslava, ok. Ať rekrutuje. On nás nemá moc rád, bohužel. Train troops, nebo? Jo, train troops. My nemáme Prahu? Aha. Prahu má nějaký jiný než kámoš teda. Naše sídelní město je Sač, evidentně. To je teda trochu trapný. A ty vole, on vlastní žmut. To bude shit armáda, pěkně. Sač? Ježišmarja. Pytlíci ze Sáčku. Ne, to je ono. Prosím tě, ještě nejsme hotový s kanclem. Spymaster. Spymaster bude... Aha. Blažena. Blažena je teda výborná vojevůdkyně, ale dobře. Konkubína, jo? Tak jo, naše konkubína je náš spymaster. A nějak extra nás nemiluje. Tak bude spy network v Sáči. A diviner bude... Máme špatný diviner teda, to je fakt špatný. Ale dobře, tak svatobor. A bude proselitizovat...
Litoměřice. Co se stalo v Litoměřicích, že odpadají od pravé víry? Já vůbec nevím, musím se podívat. Náboženství... Počkej, právě tam 7000 chlapů drtí 2000 našich chlapů. Teda ne našich, ale... No to je jasný, no. To je škoda, no. To je škoda. Oni se spátují. Tohle je slovanský, Litoměřice jsou Old Slavic, aha. Tak tam oni můžeme poslat, to je pravda. To je Old Slavic. Zpátečníci. Přesně, ano. Tak jo, asi jsme teď relativně vyřešený, takže pojďme pokračovat v našem plánu schromáždit se v Opoli. Okej, okay. Král Budivoj Polský, náš bratr, už není v hidingu. Už není v hidingu a... Nevíme, proč tam byl. A my jsme asi chtěli zabít, to vypadá. Asi jo, no. A tady je Jatviak Revolt. Jsou proti nám. A jo, no, tak to se vyřeší potom. To se vyřeší potom. Ty Byzantinci, ty mají armády, to je strašný. Všichni zpátky. Hele, a nás bude fakt hodně. A dobře, jich je taky hodně. Jich je taky hodně, no. Jich je prostě ještě víc než dost. Musíme teda dohromady. Ale tady nějaký naši... A to je docela dobrý. Taky náš předvoj tam drtí. Někdo z Valašska se... Co je tady to? Král Soběslav a Beata Lisy. Proč by si měl Soběslav vzít Beatu Lisy? To je obyčejná dvořanka. Ale tak dobře, jestli Soběslav miluje. A jo, jak má radost. To je dobrý, že já rozhoduju, co si koho jako krále jsme za ženu teda. Přesně. To je slušná moc. Opole. Jo, dobrý. Ta armáda nepřátelská už je. No, jako stahují se na nás postupně, no. Ty temná mračna byzantská. To je 11 tisíc. No právě. To bych chtěl možná... Využít našich oblíbených řek. Možná využít našich oblíbených řek, no. Takže se jít spíš v Plocku. Všichni do Plocku. Mhm. To se by si k tomu nepřidalo těch 3000 vošoustů. Mhm. Jako bylo by samozřejmě dobrý je chytit na jednom místě, no. Ale dobrý, schromáždíme se v Plocku, tam je bezpečno. Tak. Nemusíme se tam ničeho bát. A bude. Můžeme tady klidně cestou vyšikanovat tady ty lidi, že? Já bych je nešikanoval. Každý dobrý na Byzantince. Dokonce bych navrhnul ukončit tu válku. A co to je za válku, mi řekni? Sacian Holy War for Jatvingia. Svatá válka pro Jatvingii. Jakože chceme získat Jatvingii teda. Prokopisko... No tak nevidím, zatím to nevypadá, že by byl problém, že jo? Tady je jenom nějaká revolta, ta nás se úplně neohrožuje. OK. Král Prokop se nemůže zbavit myšlenek na ty vězně, který má u sebe ve sklepeních. Můžeme tady nějakou Mailiu Suvalkiu nechat úplně hrozně trpět. Ne, jsme si pájeli. Pokud jsem se nemáme někoho, kdo by se ano, teď mě to napadlo. Tak, prisoners. Nikoho nemůžeme bohužel střelit. A to blbý. Jsou k ničemu. Když vás nikdo nechce. Přesně tak. Máme nějaký trends? Ani moc ne. V pořádku. Tak jo, to je slušná armáda. Ale nemohli byste jít za náma radši? Tady ty tisícovky? Jo, ale mají attrition, jak někdo dobře poznával v chatu. Kdo, kde? Ta jejich 7000. Ten dům z taky jejich. Aha, náš týpek vede armádu, to chceme? Jo, když má 20. Jo, dobře. 30 tak dokonce. Jo, ale když padne, tak je to poslední díl. Já nevidím fuck attrition. Dole, oni, ne my. Aha, ok. Tak teď tam dej komandíra. Kdo to povede? Prokop teda Prokop, sám? Ano, dobře, Prokop povede Prokop střed. Jde do toho. Tak to je borec. Svatobor a Vojtěch. Tak tohle je největší armáda, jako kdy slovanstvo zažilo. Já se širo tady pro ty posily, jestli se k mě teda budou chtít přidat. A oni fakt pochodují někam dopryč, no, tak já nevím. Hele, ale oni tady jako kosej, no. Tak... Jako jo, oni se stahují podle mě část těch Byzantinců a tady je jen 7000, to bychom mohli vymazit. Mohli bychom, no. Tak jo, tak pojďme přes řeku. A zkusíme se na někdy počíhat. Připravit jim olomoucký překvapení. Vladislav Zbigněvovič chce být spymaster místo Blaženy. On je lepší spymaster? O jedna je lepší, no. Blažena s náma spí. Give Blažena a chance, ta nás aspoň nezradí. Protože ví, jak dobrý jsme v posteli, protože hrabešicové prostě... Jestli mají jeden talent, tak je to tenhle ten. Já nevím, co se dali. Bohuslava. Hele, narodila se dceři
dceři The Unfaithful bude se jmenovat Nevěrnice. OK. Všichni asi 11 tisíc. Už jenom 10, oni prostě postupně umírají, to je docela fajn. Což je dobrý, jako no. Takže úplně nemáme kam spěchat zase, no. Nechci by se kam přidat, fakt. To by bylo lepší. Jako bylo by to takový... Ale dobře, tak ať si jdou někam, oni tady něco dobývají, kdo ví co. Možná fakt jdou dobývat všichni tu Byzanc, no. Tak oni se budou mít nejvíc bodíčku. A my teda, tak dobře, tak nemusíme na ně tak točit, no. Můžeme prostě... Kolik oni jak mají složení armády? 4200 těžký pěchoty, 221 těžký jízdy, to je hlavní asi. My máme... Já ti to nespočítám, protože jsme složený ze spousty menších steků. A ta největší armáda má 2600 těžký pěchoty a jsme úplně bez těžký jízdy, to vypadá. Tak potřebuje těžkou jízdu. Takže necháme je odejít ještě kousek, nebo... 14, já nevím, jestli nejdu na ty Jatwing, a ne, asi jdu do Byzance, to je v pohodě. Podívejte, už to tady už se krásně dobývá. Jako jo, oni jdou podle mě likvidovat ty, co tam dobývají. Koho to? Aha, tady se dáme trošku Galičanů. Tak můžeme se na trošku Galičanů klidně, no. Jo, oni už to rozmysleli. Rozmysleli. Ty pochodují zpátky, tak budeme je prostě pronásledovat. Uvidíme, jak to dopadne. Třeba dostaneme možnost se na ně vrhnout v nestřeženém okamžiku. Ale máme tak dobrýho generála, ti říkám, že bychom to možná mohli zkusit. Jako ten náš císař. Já bych to zkusil. Nejlepší válečník svojí doby. Šikovná dceruška. A prostě to chceš, aby Hrabišic zvrátil prohranou bitvu? Kde je to sakra Přibyslava? Kurtiérka. Nikoho nemá. Make a move. V duchu Hrabišiců. Přesně tak. Nebudeme přece zrazovat vlastní ideály. Přesně. Můžeme všichni přijat další 300 mužů, kdo bys chtěl. Nebo taky 27, no. Dobře, okej. Okay. Jako bych nic neřekl, tak je pošlem do Prahy. Jako elitní stráž pražského jadu. Když tam je rozjebe tady těch 1500. Jo. Good tumble. Good to be emperor. Sice nevím, co s náma dělala na tažení válečným, ale dobře. Tak chcem zabít tady ty? A ty nevím, jako jestli... Arcibiskup Orestes? Jako já se bojím, já bych radši možná si tady vyhledal jako pěknou bitvu. Když se zase jako oslabíme moc, tak... Vidíme, jak to dopadne, no. Chtěl by taky další Slovany, aby se k nám přidali. A jako tady jsou nejde, kvanta Slovanů, ale... Hele, tady bys... Tady bychom mohli někoho zšikarovat, co? Debilů. Moldau. Blbý je, že my teď budeme mít attrition tady asi, no. Jakoby na sezem území, že jo? Kam jdou? Dobejvaj Hradec. Okej, okay, v pořádku. Jo, tady těch 11 tisíc. Jako nevím, jestli bych je napadl tady v hrách. Oni podle mě budou chtít napadnout ty 2000 týpků tamhle. Jo, takže... Takže my je podpoříme. Tak je, pozor. Jo, okej, okay, to asi neuděláme tohle. Kdybychom třeba mohli... Nás. Co? Že jdou na nás. Máš recht. A my máme ale bonus tady. Fakt? Máme, no. A máme attrition, takže bych tu bitvu přijal spíš teď, než později. Jo, teď. A rozhodne se. Rozhodne se. Když tak půjdem šikanovat toho pitomce se s 3000 chlapů. Ty vole, to je strašná attrition, co dostáváme. Ou. Oh. Než k nám vylezel, tak nám umřel 2000 lidí prostě. Ups. Takže... A zase máme mi ty bonusy, no. Jako už není, už... No, nás třeba může zbít 5000, že jo, než to tady, než k nám dojdou vůbec. Kdy kam mají dojít? 12. augusta. Když zdrhnu, tak už nezdrhnu, ne? Oj, to je strašná attrition. A jako máme hrozný doomstack taky. Ne, kam jdete? Aha, oni šli jinam, jo. Tak můžeme ještě pomoct, no. Tak mu pomůžem. Shit. To jsme neudělali moc chytře. Tak jo, máš pravdu, tak zkusíme teda ještě jednou tuhle tu glorious bitvu, no. 12. august, my tam budeme 18. augusta. Uvidíme, jestli to vůbec se stihneme zapojit do bitvy. Sakra, to jde rychle. Co jste se... Tak. Tak co? To jsme v píči. Hele, zase se někdo přidal. Ale my dostáváme hrozně na prdel. Bohužel tohle to nebylo úplně taktický.
Kdybychom bojovali ve svém vlastním území, ve svém vlastním království, tak to možná zvládneme, ale takhle jsme bohužel dostali na prdel v Bavorsku. Bez zásob, ty vole. Úplně extrémně, no. Tak, honem pryč. A 4 500. Jo, tak v pohodě. Hele, zdrželi jsme, mezi tím tady naše 6 000 mužů hrdině dobývá byzantský kraj. Jako 6 000 je dobrý, jo, co si budeme povídat. Možná prostě nesmíš chodit přes ty neutrální území, kde ani nemůžeš drancovat a plenit, že jo? To je blbý, no. Že kdybychom šli přes, já nevím, jestli jsme tady ještě s něčím ve válce. Kdybychom šli přes nepřátelský území, tak třeba můžeme plenit víc. No, doba šlice je konvertovaná, takže to můžeme klidně... Proselitizovat jen. Jo, sorry. Nic. Jdeme zpátky. Jo, stavěl nějaký monument. Monument nějaký, nevadí. Tak... Jo, to dobudem zpátky, až se zastavíme. Jo, no. Akorát teda tady jdou další lidi. Ale postupně se proti nám rozdělávají defenzivní pakty. Tady můžeme zlikvidovat tady 500 lidí možná. Přes řeku nehulovat a... My to vezmeme přes Čersk, takže... Jo, to je vlastně pravda. Potřebujeme trochu zprávit sebevědomí po tom, co jsme jako Napoleon ztratili 50% mužů v nějakých zatracených bavorských horách, tyjo. Ale už nás nikdo nebojí, to vypadá aspoň. A je dobře. Když jsme dostali tak strašně na prdele, přišli jsme o půlku armády. A dobrý. Tak, teď můžeme jít tamhle osvobozovat. Jich je fakt hrozně moc, podívej se na to. To jsou nekoneční armády těch Byzantinců, no. No jasně, no, to jsou ty. Jako přiznejme si, že to byla dost ambiciózní ta... Ale třeba je tady budeme schopný pokosit jednoho po druhém, no zase. Tak minimálně je dost oslabíme. Hele, ber to takhle. Je to naše ofenzivní svatá válka, takže jako... O nic nepřijdem. Ještě jsme tady zvedli nějaký další jednotky. Cool. Cool. No, příště už víme, že pochodovat přes Bavorsko se nehodí. Vezmeme to tady. Vykosili ještě 2 000 chlapů, bohužel. To je ono. Naše invaze Byzance neprobíhá úplně skvěle. A no, kdyby se prostě přidali aspoň do té křížové výpravy, víš co? A nedělali tady blbosti prostě. Chceš se prostě ani náhodou samozřejmě. No, to není úplně ideální, máš pravdu. A by šlo být zpátky Hradec. Můžeme samozřejmě dobít zpátky Hradec, no, jestli chceš. Ale tady furt jsou ještě ty muži, bohužel. Ale jo, tak pak můžeme jít do Olmíku prostě, ale tam to vzít Hradec. Dobít se zpátky pro sebe. Blbý, že mezi tím ztrácíme kompletně Sachin Holy War. For Jatvingy, já. Pojď sem. A jo, ale nás 5 000 na 5 000. A máme nejlepšího generála ever. Máme nejlepšího generála ever, který teda sice už teď jednou totálně prohrál, ale to nevadí. Takže šup. Jo, císař, dobrý. Jdem na ně. Souhlasím, jdem na ně. Jako získali jsme hodně sebevědomí tím, jak jsme nakopali ty frantíky v rozkladu a vyzvat Byzanci něco jiného, ale... No tak kdybychom prostě nebyli roz... Kdybychom nechcípli hlady všichni, no. Hele, máme syna. Císař má syna, který se bude jmenovat... Který se bude... No, Gerhard rozhodně ne, to ti řeknu na rovinu. Máš tam někoho? Ta na to ne, to už jsme měli. Jo, myslím, že měli, no. Tak to... Jej, mrtvonauta. Možná ne, já nevím. Dáme ještě jednou, ne, tak, kdyby náhodou jsme ho neměli. Hele, on to je bastard. Jo, on je to bastard. Jo, Tanatanel, ty náš bastard. Tak schválně. Yeah, no vidíš, svatá válka je v řiti. Jak to? On to zrušil? Jo, zrušil. Pak se může mít jenovat Sači. To teoreticky můžem, to je pravda, no. Tak dobře, tak aspoň zakončíme naší vládu nějakou vítěznou válkou, a to teda válkou proti Chazarům.
Nebo který jsme kdysi měli. Hele, někdo nám... Tady s tím nic nedělá, tak můžem letovat Texas v Sači. Já nechci mít na město Sač, to je trapný. Je to trochu trapný, no, ale jako nevlastníme žádný jiný pořádný nity. Někdo umřel? Možná někdo umřel, no. Diviner... Nemá nás moc rád, ale to nevadí, tak... Ať tahne, plej to mě říct. Dal jsem ho do Česku, to je blíž našim korunním zemím. Tady Coquinaut, že umřel pro nic. Coquinaut, že jsi prostě umřel. To se občas stává lidem, že umřou, i když to jsou první císařové spojeného venského císařství. Prostě byl na tebe velký nervový nátlak. Tak... Ale je fakt, že teda jeho předkové ho přežili výrazně. Umřít v 54 to není úplně tradiční. Jako popravdě řečeno bych se nedíval, kdyby ho otrávil Prokop teda. Hmm. To ano, chtěl si vést pořádnou armádu. Říkal si, hele, svatá válka, kdy nebudu mít příležitost vést takovou luxusní armádku. Akorát bohužel to bylo k ničemu, no. Nevadí, ty Chazary zlikvidujeme, máme 4000 cvičených... Jo, to je. Cvičených zabijáků. Nazdar. Co to bylo? Všichni chtějí být v mém, moji kancelaři, ale já nejsem moc chce jim. Co tady vzniklo zase za ty 500 tečky? Ale máme ty, Eldry můžeme mít. Jasně, Vladislav může být Eldr. Boleslav. Boleslav taky může být Eldr. Nazdar. Co se děje? Co to je? Kolínsko. Köln. A Köln je i tady. Co to je zase za říši? Já to nenávidím, Duke of Crusader Kings. Ukaž mi umajovce. Kdo to přesně okupuje? Roger of the French Revolt. Roger. Já umajovci už zpráci. Tady je byzantinská revolta. Umajovci už naštěstí jsou teda vykopávaný z Irska. Dobře, jako Nachta, dobrá práce. Cože, tady jsou vikingové. Piktové si drží hezky svůj sever. A jediná Mercia vypadá, že by mohla mít teoreticky nárok na sjednocení Anglie. Ale ještě je tu Wessex třeba, jako víš co. Alfred se za chvíli narodí. Wessex, no dobře, moje peníze jsou teda spíš na tu Mercii, která je tak třikrát větší, ale to nevadí. Jako jo, no, ale víš co. Tak pojďme už teda zlikvidovat ty Chazary a obecně o co válčíme sakra. Doufám, že o tohle. Myslím, že nám chtějí dobít Sač nebo něco takový. Ne, myslím... Jenom trošku. Je taková prostě vstydlivá, no to se občas stává. On to za ní nehradí její papánek, ten není vstydlivý ani náhodou. Ten ne, no. Hele, 25 na jednu, cool. No. Tak to asi válčíme na tohle opravdu. Pěkně vyrejdujeme. Tak si aspoň... Vojtěch 22, kde je náš maršal skutečnosti? King Sobislav, jo? Tak jako mohli bychom, no. Ale my jsme vlastně tam jako komandra, že jo? Nazdar. Radši v armádě, než v Sači sedět někde přesně, u na stolu. Sači. Co je jakoby... Tohle je to polský království, tohle je co? To je to pomořanský království možná? Asi. A tohle je český. Český. A tohle to je naše impérium. Jo. To je fajn. Proč jsme v Sač? Víte, to vůbec není v centru. A navíc se to nemůže rovnat v Praze. No protože to jsou prostě jeho země, no. Který jsem mu nadělil našemu dědicovi. To je pak těžký. Jsme idiot. No tak prostě v Praze vládne král Sobislav, no. 58, tak to už vlastníme, tak už jim dobít ještě Galič třeba. Není úplně dobře, kdy přesně válčíme teda, no. Ale to nevím. Jo. Sám se pořád kamarádi. Ta Byzant. Okay. Have fun. Možná bychom mohli raději, my nám žádnou válku, kterou bychom mohli vyhlásit. Jo, protože jsme ve válce možná. A pak bychom jak mohli nechat odpočinout jednotky. To bychom rozhodně mohli, až to tady tu válku vyhrajeme. Což bude velmi brzo, o to se postarám. Ta abásovská revolta znamená, že abásovci jsou až tamhle. Cože? To je hodně velká expanze. Co jo, no, tady někde v Gruzii, tyjo. Za chvíli, tyjo, budem... My máme muslimy s obou stran? Kde je Karel Martel, že člověk potřebuje? Myslím, že jsme ho vykostili. To je možná pravda, no. Je fakt, že tu Francii jsme trošku zšikanovali. Jako, podívej se, co zbylo z Francie. To je ubohý. Alsasko tam vzniklo. Cože? Bourbonsko, Alsasko, co je tady ten hnědej kydanec?
Je to Korn? Domnonia. Domnonia. V pořádku. Domnonia, taková klasická země. To vůbec nezní jako nějaká římská provincie. Hele, Chazaři. To bychom je vydrytili. Můžeme jít dobít, i když vlastně my máme attrition. Máme attrition, no. Tak můžeme. Třeba se tím rozhodne. Pokud tam nechcípne král třeba. Teda to císař, bylo, pardon. Císař. Králové, jak tam umírají. Přesně, těch máme dost. Co to tady je? Tatínek nám jich nasekal hodně. Jeno Elek. Můžeme se něco uzurpovat, to je v pohodě. Super. Rád uzurpuju věci. Ilik Chazarský tam stojí a čeká. Jako skála. Pojď, Iliku. Jako Stonewall Jackson. Naděláme ti z koníků džerky. Mňam. Mám za hlas? Středočeské džerky. Fakt? Mně to vůbec stačí. A když se nám jo, jo. To už to jen tak leže, že jako během rozhodujících bitev si to povídáme. Přesně tak, no tak sorry, ale tohle je pár chazarských koňáků, co můžou udělat proti naší elitní... Dokonce jsme zajali Lingvenise hádače a Kundačika. Já jsem rád, že budeme zrovna proti chazarům, oni se nedají brát moc vážně. Jako jo, to nemůžeš brát vážně. Dobrý, tak pojďme dobít starý Kyjev a tím získáme tady tu malou provinciku a můžeme konečně stáhnout jednotky a užívat si chviličku zaslouženého klidu. Prodáme Kundačika. Doufal jsem, že tenhle ten stream zakončíme v Konstantinopoli. Já taky jsem v to trochu doufal. Úplně rozvrácený, ale upřímně řečeno tady jsou... Ale my zase revoltu. Maj, no. Byzantská revolta a obyčejná Byzanc. Jako mají cool znaky aspoň, to se jim musí nechat. Už se mají ty srdíčka. Můžeme jít z řídíčka, no, to je pravda. Kdo ale ta vládne? Byzanc... Ukaž, kdo jim vládne. Jakože reálným Byzantincům, jo? Jo. Reálným Byzantincům, prosím tě, vládne Arnoul Hodný. Hodný? Hodný. No, Hodný. No. Tak, Prokopisko. Prokopy najednou je známý jako drak. Drak? Drak. Možná kvůli tomu, že vyhrál svatou válku, nebo něco. Ukaž. Zajď mi na to. Koukej. Prokop The drak. Dragon. Prokop drak prostě. A máme moc demesné, takže bych navrhoval vzít tu ten wrong type of holding, což je podlasie a někomu ho věnovat. Okay. Takže, kdo je náš dědic třeba? Ota Pomořanský. Máme syna, máme Tanatonauta vlastně, který mu je nula a je to bastard. Tak dobře, můžeme dát klidně o to... Ne, vybrám si nějakýho jinýho. Máme nějakýho bráchu nebo něco takovýho, siblings. Král Budivoj Polský, který mě nemá rád, Eufemie. Prince Hanisix. Jako nás nikdo nemá moc rád, přiznejme si to. Prince Hanisix teda, což je arci kněz. A nemá ani ženu. Nemá nic moc, no. Teokrasy of Brno a Teokrasy of Moravia. Co to je? To jsou nějaký fanatici tam na té Moravě. Přesně, jako. Ale tak to vlastně není špatný. Tak mu dáme i Podlasie, proč ne? Bereš? Super, vem si Podlasie. Super. Tak. Stáhnout, rozpustit, ano. Zregenerovat, dobít. Ano. Aha, ještě se neměřit taky špatný holding. To už nikomu dávat nebudu. Ale podívám se, jestli by to nešlo dát kreditního basla. Přesně nemám, no, už taky nevím. Ale jestli máme tu sáč, tak aspoň můžeme možná investovat nějaký prachy do toho. Teď jsem to chtěl říct. Ale nový sáč. Ale on už se staví City Walls. No jo. Ne. Nemáme to technologie. Jo, my nemáme improvky. Tak to už je hodně jako pokročilo. Můžeme dát Castle Fortifications, třeba to je cheap. Ať nás nikdo tady nemůže dobít. A co je ještě naší říší vlastně? Všechno. No, jako všechno samozřejmě, ale co ještě patří přímo naší demesne. Venice Empire, County of Sáč, County of Sandomir, County of Chelmno. Vždycky Chelmno je prostě jako kdyby se někdo odkašlal. Svatobor Chočisko je brutální badass. A chce být lepší maršál. Proč ne? A dej mu teda úkol. Jasně, může třeba... Research. Jo, chlamno je tamhle, no. To je, tam nebudu nic stavět, přece to je nesmysl. To radši fakt zvelbí mě sák, tak jak to ještě nikdy jinou neviděl. Jo, tohle je drahý všechno hrozně. Opevníme se tady prostě, tak. Budeme Bořek stavitel. Top, čteme top. To, všude to čteme, ale nestíháme.
Tady iPod Blue 12 se ptá, jak dlouho ho máme ještě v plánu. No, je to náš poslední díl. Je to tak, je to tak. Aby to bylo takový hezky symetrický, protože první sezona měla 10, tak druhá bude mít taky 10, no. Jo. Navíc už nám to furt padalo a... Zikmund Vítkovec. Co to je? Nějaký týpek. A co chce? Zostal se z něj Indulgent Wastrel. Oops. Dangerous Factions. Král Soběslav by se chtěl stát císařem. What? Podívej se na něj, na Sobíka. Sobíku. To je parchant. Ale jako má 2000 mužů, je v pohodě. A mu to vymluv, nechceš, víš co, nechceš, aby ti umírali chlapi, jako... Já úplně nevím, že mu můžu něco jako říct. Počkej... Stop packing plot? On... Ne, tak... Král Soběslav pomáhá náčelníkovi Hrabišovi, který chce fabrikovat claim na sáč. Jako, vždycky mu to můžeme rozmluvit tím, že ho budeme chtít zabít. Plot to kill. Můžeme to zkusit. Why not? Proč ne? Když je někde problém, tak do toho problému zaraž nůž a ten problém většinou zmizí. Proky se ptá, jestli třetí sezona bude až Crusader Kings 3. Je to možný? Je to možný, no. Je to pravděpodobný. Záleží kdy to vydáš. Záleží na Paradoxu, přesně. Je to... Prosím tě, Soběslav vyhlásil na Budějové polskýho válku o Olomouc. Super. Okay. Takže naši králové se jdou seřezat kvůli Olomouci. No už jsme v pozici prostě Holy Roman Empire. Ano, kdyby takhle zuřivě bojovali o Byzanc, tak možná jsme se někam dostali. Ty práva, ty zákony teda vypadají, že... Jo, my můžeme něco změnit teď, můžeme dát třeba vyšší centralizaci, nebo něco. Dejme si vyšší centralizaci. Něco, co nám prostě přijmou. Jo. Zkusíme tohle. Bych čo měli, by to přijali, ale... Potřebujeme jenom... Aha. Jo, tak iPod Blue se prý ptal, jak dlouho vysíláme dneska, jak dlouho ještě dneska vysílat budeme. Dneska vysíláme 47 minut a vysílat budeme tak jako do 5, řekněme. Cca. Uvidíme, kam nás naše poslední dobrodružství zavede. Tak. Možná to budou prostě jenom klidná léta, kdy budeme sledovat, jak se masakrují Češi a Poláci, úplně zuřivě, kvůli syrečkům. Ale kdo ví, třeba se nám ještě naskytne příležitost někoho vykosit. Mimochodem můžeme... Teď pro změnu Budivoj. Jako, je to docela takový náročný být císařem. To je ten pojem polský král pro změnu, no, co chci být. Břetislava si myslí, že ty sedláci jsou v podstatě jako otroci. Přesně. Právě, je to tak. Máš pravdu, výborně. Tak zkusíme zabít radši Budivoje. Dobře, no. Zkusíme se to neumím, jak je rozhodnout. Nedáme Worship the Ancestors? Můžem? Jo. Wisdom. Wisdom se taky hodí občas. Můžeme, jo, obětujeme jen tady Galenesu, Valkyu. Šup, tak šup. Zukala se. Všichni ze Škuba, já to nechápu. Všichni ze Škuba, když jenom obětovat. Hele, Poláci mají víc mužů než Češi. Dokonce to vypadá jako tribálka. Ale to asi nemůže být, ne? Už nejsme tribální přece. To asi ne, no. Ale vypadá to trochu. Mimochodem, prodej nějaký ty vězně. Kundislava, nebo jak se jmenoval. To bych mohl, no. Jestli je někdo prodatel, protože ne. Ježišmarja. Glory to the Thunder God. Výborně. Nový sáč postavil Castle Fortifications, to je fajn. Tak to můžeme klidně postavit Castle Fortifications, vylepšit tady. Nebo Training Ground. Tak tohle je levnější, tak to postavím tohle. Ano, zase ti to nepřehnu. Právě, známe tolik peněz, abychom je mohli rozhazovat. Kokinel říká, že jestli do té doby vyjde Benroller, když by dal přednost tomu. Jestli do té doby vyjde. Ne, tak Early Access má být v tom, že jo. V březnu slibovali. Ne, na jaře. Tak uvidíme. Podívej, hele, Soběslav dobývá Olomouc a Kuník se na to vykašlal a šel dobít Prahu. Fair enough.
to je dobývat Prahu. Ale teda furt moje prachy jsou na Poláky, i když zjevně Soběslav zvolil takovou jako lepší taktiku v tom, že dobývá fakt tu Olomouc, o kterou se hraje, to znamená, že tomu dá daleko větší war score. Ale jako stejně. Ale můžeme vytvořit nějaký tituly, kdyby chtěl. Kingdom of Gritmonivy asi úplně nechci. Dači v Mazovia. Co z toho? Já nevím, budeme mít prostě nový vévody, no, nějaký. Nemůžeme někoho zatknout? Můžem naší manželku, no, a nebo budivuje. Tak budivuje. A 25%, ach jo. Abych ho radši zabil. A no. Jak je náš plot? 43, to není nic moc. Hrabiš bude, je lepší diviner? 13, než šaman Vladislav. No, ale jenom trošku. Já teď mu dá šanci fanatikovi. Přesně tak. Já mám prostě slabost pro ty pohanský kněze, který šířej v mladých Slovanech touhu zabíjet bezvěrce. To je prostě takový dobrý životní poslání. Tak. Zase tam někde umřel? Ne, on se stal svým vlastním vládcem nebo co. Hrabě, wow. Wow. Slušný. Ať vybírá prachy. Souhlas, prachy jsou dobrý. Máme rádi peníze. Tak, co ještě můžeme udělat? Vazal levý se postupně dávají dolů. Můžeme zkusit dobít tady od Saska tohleto. Sasové jsou taky křesťani, takže to by bylo slušný. To by jako vůbec nemuselo vadit, to trošku dobít. Takový kousíček. Koukni se, kdo kolem nás jsou praví Slovani a... Ne, no. To je fakt nejde to, no. Praví Slovani už jsou skoro všude kolem nás, podívej se. Tady je ještě trochu Oldslavik, tady je taky trochu Oldslavik, tady je Slavik Pagan. Zvláštní myšlím, bílý. Třeba jsou to ateisti. Ne, to je fakt divný. No jinak tady je teda ortodoxní, tady je hromada katolíků, pochopitelně. Tady je ohromná slovanská říše, podívej se. Proč s tím nespolupracujeme? To bych chtělo, viď? Mí nějaký aliance tady. Já bych začal pracovat na aliancích. Třeba s Husákama. Rusáci jsou prostě naši přirození spojenci a vždycky byli. Přece jsme spolu nikdy nic moc ne to, ale... No, třeba Fedot je dědicem. No, tak tomu asi nikoho neprovdáme, no. To asi ne, no. Ne, já nevím, jestli třeba neprovdat tady za Sudislava Putjakoviče. Jo, já bych... Syna krále, který jako nezdědí, ale zároveň... Ne, posílí to vztahy. Posílí to vztahy, tak můžeme zkusit betrothal mezi ním a... Malou nevěrnicí? Nevěrnic. Ano. On dokonce přijme matrilineár. Tak on skoro nic nezdědí. Udělá to non-aggression pact. Cool. Pak můžeme dát alianci. No, ne, že by ty Rusové byly tak velký, ale... Form alliance. Co ty na to? No. Proč? Bojí se toho. OK. Nevím proč. Ještě nějaký dobrý Slovaní, který bychom mohli tady. Hele, jestli umřem, tak se staneme budivojem polským. Který jsem zabít, no. Co se stalo? Král Otopomořanský umřel. Protože to byl... Maimed cripple. Byl to maimed cripple, ano. Okay. Tak nemáme ani kancléře, ani dědice, ani krále Pomořanského. Super. A náš kancléř teda bude Asparuk, nebo Konrád? Asparuk je dobrý jméno. Ale Konrád nás má radši, takže a je to můj mírovec, což je blbý. Ale... Ne, já nechci můj mírovce. Ale tohle je Tengri. Já nebudu mít Tengri v tom. Souhlasím. Kokinou se ptá, jestli dřív vyjde Bannerlord, jestli mu dáme šanci před Crusaderem a 3. Já si myslím, že oni nevyjdou spolu, takže jako... Tak chceme dál zabíjet toho našeho dědice? To on je desál. Jak by se za něj hrálo? No, to hrabišové... Co má za morální kvality? Prosím tě, je statečný, je společenský, je závistivý, je fanatik jako blázen, což je fajn, a je teda taky znetvořený. Taky asi dostal nějakou ránu v boji. A má hezkou čepici, no. Ale tu vymění za nádhernou císařskou korunu. Přesně. Jako, upřímně řečeno, Prokop je asi jeden z těch líp vypadajících císařů, podívej se na něj, to je jako čelist jako blázen. Prokop vypadá hodně imperiálně. Úplně nevím, jak je na tom třeba
No, líp než tenhle ten bezďák. To je hrozný bezďák. Gimerius. To je odporný. Hele, finální bitva. Cože? Češi vyhrajou? Vidíte, že o polovinu míň? No jo, ale mají ty české srdce. To si děláš srandu. No jo. Ty krása, ten Budivoj je hodně neschopnej. Právě no. Jak probíhá ta válka? Když se podíváme... On byl zajat? Ježiši, to je imbecil. Já si ji nechci hrát. Popravte ho. Jo, fakt to Češi vyhráli, no. Oni chytili krále, takže to je automatická výhra. A všichni zdrhají? Jo, to jsou jenom Poláci, nebo se zdrhají ty Češi. Nehodí. Nemůžeš pustit. Kokinel by strašně rád, hlavně ten Resident Evil, ten tvůj. Teda Tatarka, pardon. Jaký Resident Evil? Když ho budeš ty hrát, dvojku. Jo, aha, to se nestane. A jako je to dobrý challenge, ne? Já nevím, proč bych musel toho trpět. Já myslím, že je lepší hrát longplay, o kterých se člověk baví a je z nich takovej prostě jako podivně uspokojený. Že... Nejrůznějšího možným způsobem. Tak co, dopadne to stejně? Je opět král Budivoj zatčen? Počkej, to je pomořanec, pardon, jsem kliknul vedle. Poláci jsou jinde. Kde jsou Poláci? Kde je Polák? Kde je polský král? Dobře, podíváme se na svého dědice. Možná, jo. Jo, není zajatý tentokrát. Okay. Tentokrát to nezajeli. Takže Češi sice pořád vedou, ale tentokrát to hned nevyhrajou. Hele, Vytautas. Postoje proti nám katolíci, prosím ti. Katolíci? Jo. No tak jdem zmasakrovat. Kde jsou? Jej 2000. OK, tak jdem zmasakrovat. Fuck. Kde na to vezmu muše? Vysvětli mi to, Aleši. Jako, oni jsou samozřejmě shit jednotky, no. Jo, zvedneme všecko, co máme, včetně vazalů. Dáme si rande třeba... Třeba tady. Dobře. Proč ne? Tak jo. Bojíš se, že nás dostihnou? Trochu jsem se bál, ale budu asi obléhat. Asi budou obléhat Vilnius, no. Katolíci. Hloupí sedláci nerozuměj váleční taktice, zvlášť katolíci. Můžeme dobít Kingdom of Kalin, kdybychom chtěli. Nevím, kde to je. To je tak jedno. Nejdřív řešíme tohle tu válku, teda válku, zašlápnutí odporného brouka. Máme fortifications v novém Sači. Soběslav v Bohemě je totální badass. To by bylo lepší dít. Zase tam někoho zajel prostě. Ale tohle prostě asi nepůjde, no, na centralizace. Zrušíme. Ale zase nám jiný... Jo, můžeme tady to zvednout. Jo. Dobro, tak se ještě můžeme dát small. Tak dejme small. Třeba to vyjde. Tak jako oni nás teď nemají moc rádi furt kvůli těm jednotkám. Nemají, no, nemají nás moc rádi. Máme dost, jo, máme daleko lepší armádu prostě, která budou nejlepší generálové. Takže tady banda lehký pěchoty a lučišníků, který se střílejí do vlastní nohy, nemůže přežít. Docela mě zajímalo, kdo bývá ten Vilnius, jako, že dokázal, oni chápou to, že se dá to město vyhladovět, nebo mají žebříky, nebo... Já si myslím, že vybírají vždycky ty nejlehčí z nich a hážou je katapultem. A to je ale možný, to je pravda. Je fakt, že ty sedláci stejně, když dopadnou na hlavu, tak se jim nic nestane, protože nemá žádný mozek. Právě, no, jako ty... Už jsi ready na to, myslíš? Jsme na to, nebo si počkáme ještě? Ještě si počkáme, ať si to užije každý. Zapři svého katolického sedláka. A bude samozřejmě do boje přímo císař. No samozřejmě. S kečupem na křídle. S kečupem na křídle. Mňam kečup. Hej, já se na večer jsem s kečup. Dejte si dneska na počest naší mocné armády něco s kečupem. Tak prokážete svoji víru v Peruna. Kokinaut říká, že zlatý věk jeho impéria je pryč, že to vydrželo jeden díl. Tak Kokinaute, když jsme o nic nepřišli, ještě jsme získali nějaký území. Přesně tak, já si myslím, že Venský impérium možná ještě nemá na to, aby porazilo Byzanc. Ale přiznejme si, že to je velký oříšek. Ale je na správné cestě k tomu, aby na to jednoho dne mělo, pokud Přesně. se nebudou rvat. Ty Poláci zase přišli s přesilou a zase dostali na prdel. Proč jsou tak neschopní ty Poláci?
Tak pochop, je to národ, který má tendenci výjíždět. Ale tohle možná už nejde, podívej se. Dalších 500 lidí? Nevím, čověče. Tohle je možná konec Čechů. To máš smůlu, že ten pát je připravil o to zajetí toho krále, no. Mm. Ale to je osud prostě. To je osud. Tady on rozhodl, že hra spadla. Speaking of. Hra sejvna. Tak, pojďte hoši, pojďte, sejdeme se. OK. Máme learning plus 2. A uvědomíš si, že drak je vlastně Drakula. No, to je hezký. Ketchup, Vojtěch, Prokop. Napíchneme si katolíky. Špinaví sedláci. Vy do toho zemřete. Ne, vlastně jako možná bychom je mohli taky poslat zpátky na ty pole, víš co? Jako hnojivo. Ale... I like the way you think. Ale já jsem proto, aby jsme v rámci roleplaye následně vždycky, když budeme mít ty urges někoho umučit, tak aby je umučil. Tyhle, to je celkem těsná bitva. No, dobrý, už to vypadá, že padají. Doufám, že neumře císař. Bylo by to zrapný umřít v boji. Jako oni jsme jenom střílej zatím. To ano. Ale tak prostě on je takový král, takový ten hands-on manager, chápeš? Přesně. Hands-on the enemy's throat. Dobrý, už zdrhá. Je po nich. Pam pra pa pa. Pom. Tak. Stupidní katolíce. Tak to rozpustíme zase. Tak, a co to teda můžeme přesně... Holy War for Brunswick? Jako můžeme zpustit do sasů klidně, no, ale... Nejdřív musíme zregenerovat. Je fakt, že teď nemáme žádný vojáky, jako blbý, Brunswick, no? Bych vzal, ale... Regenerujmeš. Ano, regenerujmeš. Je blbý, že prostě vůči nám ty naši vazalové nemají žádný ty povinnosti. Podívej se, nikdo nechce ani podpořit tohleto. Skurvená demokracie. Ano, skurvená demokracie. Pokyně se ptá, jestli jsme někdy hráli to DLC s okultismem a co tam jde. Ale já jsem ho nehrál. Já ho mám, ale už jsem nějak nebylo kdy to pustit. Hele, máme za sousedy Dány. Už zase. Oni tady dobývají Litvu. A Dánové jsou jako ty větší vikingové, jsou větší, no. Jsou docela fragmentované. Mám pocit, že tvojí Merci se něco děje. V Merci? Merci. Kdo ji dobývá? Dobývá ji, okupuje ji, prosím tě. Peasant Revolta. Ach jo, sedláci, já jsem vám tak věřil, Merciani. Racked pillows, broken furniture, shattered vases. No jo, my se trochu s dcerou hádáme, no. Když ona je nevěrnice a... Unending torment of bitter arguments and fierce heroes. Ale naštěstí nacházíme útěchu v náručí při Byslavi. Jasný. Tak dáme si comforted by lover. Přesně. Tak je... Dobrý, už nejsme vystresovaný. Super. Tak to je fajn. A kdo teda vyhrává, Češi nebo Poláci? Vypadá to, že brutálně Češi. Ne, aha, to jsou Poláci, ups. Takže to fakt ty Češi prohráli. Vypadá to tak. Ta válka probíhá jak přesně? 100% in favor of King Soběslav, proč to nepušne? Třeba rád zabíjí Čechy. To je moc hloupý. Dobrý, takže můžeme ještě presnout claim County of Usora pro Bulona Umorida. Jo, dobrý, výborně, zvládli to. Takže Češi mají Olomouc. OK. Prostě proč nemůžeme hrát jako ten český král? To by bylo lepší. Proč? No, protože je evidentně schopnější než ten stupidní Polák. Budivoj. Jo, můžeme zabít. Tady jsme takový spupnej výraz, mě rozčiluje úplně tím ksichtem. Já se bojím, že se k nám asi nikdo moc nepřidá, no. Nikdo se k nám nepřidá, všichni nás nesnášejí. Tak ale musíme tomu dát trochu času. Jasně, máš pravdu. Nicméně, ještě jednou, County of Usora, kde to je? Claim Usora. To je tady, to nechci. Ježiš, no, to je super, to by byla výhra. Holy War for Alemania, takovýhle malý žděbíček, to nechcem. Jakože já bych někoho zšikanoval, někoho malýho, víš co? Já, ne, já bych nezšikanoval, abych prostě podrobil Sasy. Sasy? Mhm. Hele, je nějak, někde v jeskyních poblíž Sače existuje obrovský medvěd. A jeden náš dvořan říká, abychom spolu šli toho medvěda ulovit. Jo, aha, ne, on chce jít s náma, když ho budeme ulovit. OK, jasně. A co je to, počkej, co je to za toho, za dvořana? Je to Ketchup Hrabišic, Commander of the Vendish Empire. Klikni na ní, jak nás má. Je to náš bastard. Docela, no jako nemá nás nerad, no. A nemá žádnou ženu, proč?
Mohli bychom dát nějakou ženu, ale asi ne princeznu. A ta černá kapka je bastard? Můžeme dát Slovenku tady, kortiérku. No to je bastard, no. Chceme dát někoho nějakou ženu, aby byl šťastný? On nikoho nemá. Jo, dej. Nějakou pohanku pěknou. Co to? Já to nerozumím, to je jedno. Kašlu jeho ženu. Jo, může jít s náma. Ježiš, byl to největší medvěd, jaký jsme kdy viděli. Ale nejdřív zranil několik našich mužů. A teď můžeme. A buď kečup 30% šanci na to, že bude mít wounded, že bude zraněný a bude nás nemít tolikrát, anebo ho zachráníme. Ho zachráníme, ne. Není důvod, aby náš marčel. Je to tak, není důvod. Autosaving. Dobrá, dobrá věc to je. Proč nemůžeme nikoho prodat? Proč nikdo nechce naše 20 let zavřený prošlý vězně? Mohl bych někoho popravit? Poprav Eleonor, princeznu francouzskou. Oh shit. Našle to francouzskou revoluci. Fair enough. Hele, francouzská revoluce totálně stíná všechny, na koho přijde. Tak a najednou se jí nebude líbit, že popravíme princeznu. Přesně tak. Až se bylo uspokojit. To byla taková Marie Antoaneta, taková jejich předskutkyně. Hele, ty Dánové jako taky bychom je mohli sundat, ale jsou velký, jsou velký. Jsou velký. Je lepší šikanovat ty slabý, třeba Litvu. Co ty, Rorgone, ty stupidní katolíčku. Katolíčku jeden malinký. Král Litvy. Hustý. A může povolat se jich 23 osobních těch. Holy War, Conquest, De Jure Claim. Máme De Jure Claim? No, a co dáme, ne? Když už ho máme. Bychom mohli, no. Zvedneme jenom své osobní ty. A nemá nějaký spojenectví? Jo, aha, má. Nemá. Má sasy. Má sasy? Ano. Má sasy. Zajímavé. Takový debilní zase, jako. Kvůli tomuhle bojovat s celým Saskem, to by bylo lepší bojovat se Saskem o jakýho území. Teda ještě budu bojovat se Saskem. A počkej, a ten Grant... Jo, fakt jo, no, je to ten jejich hlavní týpek. No tak to nic, no, to se nám asi úplně ne... To je asi zbytečný kvůli týhle tý jedný malý... Tak počkáme a podrobíme si sasy. Dobře, až se nám trochu zregeneruje ta armáda, no. Nechci Tengri Legend, nechci. Ježiš, ať už jdou trapadele Tengri. Co to zase tamhle za 5000 stek? Hochmeister Otto z Galiče. Otto z Galiče. OK. Hochmeister. Můžeme klejmout Finnmark. Kde to je sakra? To se někde v Řití prostě. To nechápu. Nic tam nemáš Finsko. Tamhle. To je tamhle, aha. Tohle, že... Tohle chceme... Chybí ti tulení? Chybí mi tulení, měl bych jít za svojí milenkou. Proč můžeme klejmout něco, co je blízko u nás prostě? Aha, tady. To je bavorský. No, tak. To je blbý, no. A navíc bychom to dobývali pro Rasata žábu. Ne. Ne, to nebude můj poddaný. Ale počkej, podívej se vlastně na Island. Na Island? Jo. Jestli tam pořád trvá ta studená válka? West Island. Kolik má, kdo vládne West Islandu? Ne, to je Westlander. Sverker Moudrý. A má celých 500 chlapů. A proti němu jeho největší konkurent Anlaufr ze Islandu. Má 946 chlapů a je dobrý vojevůdce. Krása, to musí je úplně strašně zajímavý žít tady na Islandu. No to je ono, a tohle je prostě daleko silnější říše, má víc vojáků, lepšího generála a krále, nebo tady prostě náčelníka, nebo toto sakra je. Asi náčelník nějaký. Af Island, dynastie Af Harfjord. Počkej, ale to jsou Slovani. What? Proč? Jak to? My, co? To jsou reformovaní Slované. Můžeme se nějakým způsobem s ním spojit a poslat tam válečnou... Ne, nebudem tam posílat, prosím tě, naše... Já prosím, já chci sjednotit Island pod slovanskou vlajkou. Jak je tam dostat? Nevím, potřebujeme loďstvo. Nemáme shipbuilding vůbec. Nemáme shipbuilding? Že jsme ho furt odmítali. No, trošku ho máme, já nevím.
Jak se tady postaví flotila v této hře? Už to nepamatuju. Dejme tomu, že půjdu do nějakého přístavu, tady ve Stupsku třeba, tady je přístav, jak vidíš. A co tady udělám v tom Stupsku? No já mám pocit, že... Shipbuilder! Postavíme Shipbuilder za 300 prestiže. Prestiž? Tak jo, prestiž, dobře. Tak jdeme, postavíme si lodičky. Skvělá práce. A mohli bychom... Hele, Fleet Levies. My můžeme narobovat. Raise Mazal Fleets. Mhm. Takže ty dvě lodi by nás mohly dopravit tam. Já nevím, jestli mají kapacitu. Tak si nepamatuju, když jsem to hrál za ty Vikingy. A oni spolu pak válčí, chápeš to? To je hustý. Ale Wilbrand bohužel... Počkej, Wilbrand je ten Sas? No. Co to? Oni bojují se Saskem? Proč bojujete se Saskem? Fakt bojují se Saskem. Oni mají s tím Anolfrem dokonce příměří. Brání se proti saský svatý válce, aha, která chce dobít tohlento. Sasové chtějí dobít... Jo, oni mají ještě tady kousíček totiž. Jo, aha, tak to je blbý. Tak to je blbý, no. Do toho nejde. Hele, když už bojovat se Saskem, tak kvůli Sasku. Jsme too distant. Hele, jeden z místních šlechticů v Sači může být skorumpovaný. Budeme věřit svojí spamásterní. Výborně, jaký goldíky jsme dostali. Tak co Aleši, máš v plánu ještě nějaký další váleční dobrodružství? Samozřejmě. Pomohlo se nám zlepšuje armáda. Jak jsme navazali Levies a spokojenost. No, vazalové se nás úplně nemají rádi, no, to je prostě náš problém trošku. Když uděláš na vazals. Nebudeme mít Jarila, nebo něco takového? Už nás mají rádi, to je v pohodě, ale nemáme dost lidí prostě, no. Bohužel žádný festiák dobrý udělat nemůžeme, se obávám. Jarilo je kdy, počkej? Jarilo je... Less than August. Už jsme to prošli, musíme v květnu zase začít. Super, a Maury nás úplně miluje. My a Bavoři jsme tady tyhle power couple. Přesně. Ale... Počkej, co to tady je? Gafurid? Gafuridi? Nemám tušení, co jsou zač Gafuridi. Aha. Abdul Gafur. Šíti. Tak tady si udělal prostě nový chalífa, stýpek, no. A má docela fancy knír, takže to je fajn. Jako jo, no. A ukousí kousek z Byzance. A má krétu. No jo. Ten šikovnej. A basáci jsou teda pořád ještě docela děsivý, ale jestli jsou lidi schopni takhle ukrajovat docela významný části země, což by si nějaký Izrael. Tohle to je zrovna asi jedna z nejproduktivnějších oblastí. No právě, tam se dobře pěstují věci. Indický bordel, sperm. Mongolský bordel. Dobrý, no. Co ty umajovci, už jsou vykopaný? To je okupovaný tady. Čekaj, tady trošku nahoru. Co tady to zase, co to tam vzniklo? Tohle? Povis, to jsou Petty Kingdoms všechno, to je prostě hloupý. Jo, to všechno rozpadá, chápeš? Hele, a Maury, ty krásy, jak moc nás má rád, tohle už je až příliš. 61, skvělý. Ten s náma nikdy nebude do války. My chceme s tím uzavřít nějakou tu? Asi ne. To asi nebude, že mávám, no. Dobrý, máme Břetislavku. Chceme ještě někoho provdat někam za jaký Slovany dobrý? Podívej se Slavik, podívej se na to, všude jsou Slavici. A jsou strašně roztříštěný. Jsou no, ale mohli bychom třeba tady za Smolenská či někoho prodat. Někoho provdat teda. Snáší. Třeba tady při Byslavu Světozarovou si vzít. Ale to je taky prostě daleko od trůnu, no. Přesně, no, jako to je jako jí k ničemu. No, tak jestli bychom tady někoho měli dobrýho, Kečupa, on nemá žádnou ženu, chápeš to pořád? To je pravda, tak Kečupa. Jako dostaneme -300 prestiže, Kečup. Ne. No, já vím. Proč ne, vezme si tady Rusku, to je fůl. Hele, je to bastard, se nemůže toho chtít moc. Přesně. Ještě nějaký Slovan dobrý, tohle je dobrý Slovan, jeho dědicem je malý kluk. No, je to. Vezmeš si Eufemii.
Matrilinea... Sorry. Ty nemyslíš na budoucnost. Ale to, tak třeba pak to můžeš změnit, že jo? Tak. Ale co ty Rusáci, ty by nechtěli? Na Alianci? Furt ne. A Krivia by nechtěli Alianci? Nebo Offer Vazalization? Och jo, nechtěli by. Form Alliance by ale chtěli yes. Otázka je, jestli nebudou do nějaký stupiní války, no? Ve kterým budeme se pomáhat. Ale jako každý tady provincie se hodně jako... Dáme si Alianci. Dáme Alianci. Proč ne? Maďaři! Hele, Močkava. Ten má ženu. Co Močkavo, ty se chceš vazalizovat třeba, nechceš, co? Super. Ale Maďaři tam se uživili. Uživili se Maďaři, no. A co jsou zač? Jsou to správní Slovani, výborně. Ano. A jeho herka je tady Přibyslava. Tak čup. 15 letá. Range Betrothal. S... Tanatanautem? S Hrabišem. Ale nebyl jsem na Non-Aggression Pact, to nevadí. Rozšíříme prostě hrabišovský sémě po celém Slovanstvu, to je důležitý. Nesmí to jako držet jenom v našem okruhu, no právě, no přesně, přesně tak. A ten Kolín úplně, podívej se, tady Kolín, všude Kolín. Jo, potkali si úkol. Oh. Perun je s námi. A Tanatanaut se rozplakal. Zbabil tě, Tanatanaute! Máš je většinou šroplejovat toho Drákulu. Záhřeb se tam drží, podívej se na to. No, ten je hustý, ten je hustý. To jsou Slovani? Ne, to jsou katolíci. Fuj. A tohle je co, prosím tě, Pinsk. To jsou prostě jenom dvě samostatné země, Pinsk a... Dregoviči? Vazalizace. Proč ne? Foreign culture. A další věci. A Dregoviči, aby se nechtěla vazalizovat třeba? Ten chlap vypadá jak ženská. Ano, jak Ježíš. Chtěl by se někdo vazalizovat? Jde to nějak navrhnout prostě tady v nějakým diplomatickým menu? Vazalizace někde? Přesně. Kliko, ať se vazalizují všichni, kteří by mohli chtít. Já, ať už se vazalizuje kdokoliv, já to beru prostě. Jako když se nechce ani Pinsk, tak už je to trochu trapný. Jo, nevěrnice. O, a vypadá tak trochu, no. Nevypadá hlavně na 5 let teda. Vypadá tak na 16. To... Takový argument každýho pedofila. Drahomíra Ovsač. OK. No, tak to je asi konec, no. Jakože prostě tady jsou už jiný náboženství. Myslím, že naše diplomacie už to asi moc nevymyslí. Močkava. Jako naše nevýhoda je, že prostě ty slovanský státy jsou hrozně fragmentované. Jsou, no. Hele, ale pozor, tady jo, ten dědí někdo úplně jiný, prostě, no. To jste tady zvláštní vztahy, musím říct. A co Mor 2? Já jsem ten kdy. Ups. Co to je? Hrabiš the Noble odmítnul Budivojovu návrh na to, že mu sebere titul. Že mu sebere Krakov. Takže už se jdu zase rubat. Takže polská revolta proti králi. Jestli tohle to nezvládne ten král, tak je to idiot a navrhuji ho fakt preventivně zabít, abychom za ní nemuseli hrát. Přesně. Mě prostě teď láká hrozně to Sasko. Takže armáda fakt už docela solidně stoupá, takže to je fajn. Ještě tomu dejme chvilku. Jo, budeme mít třeba 5000 lidí potom, to je... Koukni si, kolik mají ty, jaký mají ty sasové vztahy. Sasové mají s kým? Spojenci. Jo, dejme tomu, že mu vyhlásím válku, víš co? Tak nemá spojence žádný. A můžeme claimnout Lubeck, můžeme dělat svatou válku, nebo Conquest, nebo Day Reclaim. Jako nejvýhodnější by asi bylo nějaký Conquest, no. Nebo Holy War. Jo, to nechceš. Turingia, ne, to je daleko. Sasko bychom mohli ukrást, no. Srdce jejich moci prostě. To je pravda, no. To bylo i potupný. Mecklenbursko, ale malý hrozně. No, tak já jsem pro to, abychom jim sebrali prostě moje Sasko. A udělali to svatou válkou, třeba se k nám přijde nějaký lidi. Ale ještě bych se to nepouštěl. Jasně, počkáme ještě, no. A možná se k nám přijde nějaký katolíci, ale seřežeme na kusy. Přesně. A Conquest, prostě. Jako naše výhoda je, že Byzantinci nejsou katolíci. To je výhoda, no. To je pravda. To je pravda. Takže ty se tam určitě nepřidej do této války. Akorát, že prostě naši poddaný se zase jako vyvrátí. To ano, ale hele, aspoň, že Budivoj dokázal teda fakt zabít těch pár hrabešových mužů, takže revoluce skončila.
Tanatoun říká, že z něj vyroste psychopat bez empatie, ideální matroš na to. To je pravda. Je fakt, že když má král svědomí, tak asi umře. To je pravda. Pravděpodobně. Hele, tamhle je srdíčko a další věci. No jo, můžeme tady uzavřít sňatek. Super. Nevím, co to udělalo. U našeho dvoru roste láska. A Chazaři teda jsou... Chazaři jsou katolíci? Ten dědek konvertoval na katolictví? Bože můj! Taková ostuda. Jako zabít Chazary, ale my se na nic nebudeme mít, no. Jako tak šikanovat tady pinskáčům, jak je samozřejmě šlo. Jo, my nám tady kasu zbyli. Vrhneme všechny síly na to. A tohle bychom taky mohli samozřejmě jako udělat, no. Holy War for Galich, Volhynia, a tohle bychom taky mohli šlohnout prostě. Ve svatý válce. Hele! Kruciáta do akvy... Musíme se držej, no. Prdel. A myslím, že se šířej, mi přijde. Jako taky mi přijde, pomaličku. Že se expandujou. A tady je Savojsko. Savojsko? Okay. Italové nedělají nic, akorát se nechávají taky okusovat těma Byzantincema. No jasně, chceme kroniku. Napiš o Hrabišicích. Co to je? Bavoři. Okay. Tak, jak jsme na tom s armádou? Rosteme stále. Hele, bavíme se s Majolkou nevěrnou o lučišnictví. Má ráda Peruna. Budeme kamarádi? Jasně. Budeme kamarádi, pardon. Podívej, tady se zvedá nějaký armády. To je dobře. Že bychom toho využili? Jako ty Sasové mají prostě vždycky úplně ohromný množství jednotek. Jako má, to je pravda. Ale... Tak oni mají docela jako úrodní země. Nevěrnice Hrabišic nemá Guardiana, jo? Bude to hrát Hrabišic. Vypadá epicky. Vypadá hrozně epicky. Má nejlepší vůz všech dob. Takhle vypadal Lukáš Grigar, aby byl ve středověku. Přesně, safe. Naše dcera, princezna, nemá žádnýho manžela. To bych chtěl zařídit něco. Viď? Ale prostě, jako kdo je tady náš přirozený spojenec? Bavorsko. My jsme už trošku, jako, my potřebujeme víc Slovanů, my potřebujeme se šířila slovanská víra, jinak to není dobrý. Chápeš? No, není tady moc lidí, komu jí provdat. Můžeme třeba zkusit Rusáků, my si náhodou nemají... A co jste tam? Soběslav chce dobít Jatvigy. Okay. Jako proč ne, no? Ale trochu nám tím kazí jako naši svatou válku. A my se stejně by se ty hodnotky nezvedly, že jo? To je jedno. Chtěl jsem jí brodat. Dangerous Factions. Soběslav chce Venský impérium. Nejde už zabít. To je Soběslav, je ten český král, ne? Fak, já myslím, že to ten Polák. Fak. Sorry, něco se děje hroznýho. To je pomořenec. Já vím. Tak Budivoj. Budivoj je polský, okay. Soběslav je český. Ten Budivoj nemá úplně jako spokojený poddaný. Ale my zase máme lidi, co by chtěli odhlasovat nějaký naše zákony. To je taky blbý, no. Doufám, že už nemá... Jo, aha. Já jsem Guardian. Lukáš jde na to. Tak. A máme docela hodně peněz, že bychom ještě postavili něco v Sači, třeba? Nějaký, něco se nám dá víc vojenských jednotek? Militia Training Ground? Jako je to 100 lidí, no. No a ještě Light Infantry, no. A to na houby, a to kašli. Ale jo, postavím to. No, to bych spíš koupil. Žurnáře, tam jsou nějaký amíci nebo co? Abásovci! Máme Abásovce! Do prdele. Máme Abásovce na hranici. What the fuck? OK, tohle je historicky naše první hranice s muslimským státem. Přesně tak, no. Každopádně... Zatracený monoteisti, všichni jsou stejný. Ty, ale podívej se na ten obrovský oblouk, který tam vytvořil. Já vím, no, to je jako půl měsíc. Aha. Ah, už chápu. Doufám, že jim to stačí, ten půl měsíc, že nebudu chtít udělat kruh arabský, muslimský. Jako beru, když teď zaútočí na Bavorsko. No jo. To bych taky bral, ale na to se úplně nedá spoléhat, ne?
Měli bychom být radši připravený, že ten typ jako má na sebe helmu z druhé světové války. To vypadá. Teda spíš moderní americkou helmu. No, to ne, spíš. Nemá nic. Je to blbeček. Minor titles grantable. Kdo by byl regent Venského impéria? Nikoho takovýho moc nemáme, co? Tyba, ten král super, český nás nesnáší. Hrozně hejtí. Tak Henrik může být regent, když tak. Ten nás má rád aspoň. Tak jo. A je slušnej. To je hustý. Hm. A to gigictví teď není vůbec to. Jo, Agnatic Gavelkind. Jasně, ono se to dělí totiž. Drusis. Jernešt Device. To je ten Chazar. Jo. Končí nám Drus. Ale jako dobývat Chazary, která je prostě bůh ví kde. Jako jo, no. Co je tohle? Mordau? Ne, Moldau, aha. To jsou slovaní, doufám. Ne, jsou ortodoxní křesťani. Skoro mám pocit, že to naše náboženství jakoby úplně nevyhrává ten kulturní souboj, víš co? Že jakoby se špatně prodáváme. Jako jo, no. Ale já nejen se tak přitažlivýho na... A je. Ach jo. Drak má teplotu. Ale jak víme z Game of Thrones, fire cannot kill a dragon. Takže jestli umře, tak to nebyl pravý drak. Hele, Jatingové tady mají 3000 lidí a dobývají Prahu. To úplně nezvládnul, co, ten český král? Ne, no. Není tak schopný. A tam mají další 2700 lidí. To a kraje Twingy. Tahle ta malá věc? Aha. Já nechápu, kde vzal tolik lidí. Je to varování, že to vypadá malý, ale taky nás možná natluče na hlavu. Ale je to možný, no. Prostě Budivoj, království polský, ale nepošle ani nic, to je prostě velká ztráta. Kdo nám ještě nechce poslat? Tak tady máme Allies, že jo, to je v pohodě. Počkej, cože? Otevři. No. A kdo nám ještě nechce poslat? Žerotín. Ten Budivoj by byl potřeba. Jo, Budivoj by byl potřeba. Co poslat Budivojovi, nějaký dárek nebo nějak něčím radost? Můžeme mu dát. Honorary title třeba? Cup bearer? Dej mu... Šampionér. Kaber. A ještě mu můžeme poslat třeba... Konkubínu, dej mu konkubínu. Offer konkubér. Třeba Přibyslavu. A nechce mu poslat Milu. On nás teda hejtí, ale... Konkubínu dostane a ještě dostane... Jo, a nejdřív ještě musíme dodělat diplomacii tady. Ať si taky zpězní nějakou katoličku. Právě, hele, on vyhrál. Wood? Možná, že zchytil krále v bitvě nebo něco takového. Ty blaho. Ale teď máme tady enklávu Abásovců, jsou obklíčený. Tak to je hustý docela. Jako je fakt, že jsme ještě neválčili s muslimama. To jo, no, ale opravdu, Aleši, když jsme neporazili Byzanc, chceš jít do Abásovců? A kolik z nich, prosím tě, tam bude Abásovce. Posílat jednotky? Jako uznám, že je to trošku... Proč nás pořád nemá rád? Kokyrot správně říká, že naše země už celá vykrvácela ze všech těch válek. Co jsi mu poslal? Gift. Vidíš, už nás má radši. A už by šel do války s náma. Tady, po našem boku. Po našem boku. Hele, naše příbuzná Hedvika Hrabišovská, z Pajmastrení Gemeru, chce, abych jí pomohl být Finnmark pro větší dobro naší dynastie. Asi. Finnmark ovládá momentálně... Dánsko. Finnmark. To vypadá. Ne, to je podle mě dánská enkláva, ne? Ne, to ne, Denmark, nebo Denmark, Finnmark. Nebudem ztrácet lidi tím, že pochodujem. Víš, to je jenom sám tenhle týpek. Hmm. Ale jako dostat se tam, to znamená problém, no, to je fakt. A nebudem to ovládat. Outrageous demands. Ani jde Hedvika, čekám. Ať je tam doletí sama Hedvika. Přesně. Máš zvlád, viď? To bylo příško moje. Co jsi navrhoval? Jo, když se podíváme teď na military, tak jasně, máme o 200 lidí víc, protože on nám pošle nějaký lidi, no. Ale nepošle nám celou svou sílu, samozřejmě. Vidíš, 250. A už se slyšíme. Jo, protože, jo, super. Protože to jsou ty naše blbý zákony, no, který nikdo nechce prostě potvrdit nějaký lepší. Jo. Tak jako já se jim nedivím, jo. Ty vole. Co? Budivoj polský obětoval Hrabiše bohům. Cože? Ty vole. OK, ten se s tím hodně nesere. To má nějaký lepší... Cože? Kdo chce nezávislost, prosím tě? Kdo to chce? Karel z Bamberka.
A jsou s ním Přemyslav, Konrad a Soběslav Český. Hm? Soběslav nás nemusí, no. Tady někdo dobývá něco od nás. Aha, Slezská revolta. Zvládne to někdo? Nebo jde tam někdo? Nebo co se děje přesně? Děláte s tím něco vypitým si. Jo, no. To je strašný. Ach jo. Jo, no, ach jo. Kolik máme času? Jak to vypadá s tou potenciální válkou? Hele, zbývá to půl hodina. Dobře, ideální čas zahájit válku. Já si taky myslím. Jo? Jo, jo, císař má zarivala tady náčelníka a myslí si, že už možná je, že už to asi není potřeba, aby se rivalovalo s nějakým náčelníkem. Já souhlasím, že jako to už je trochu pod naší ano, úroveň. Ano, je to pod naší úroveň. Co není pod naší úroveň, je kosit casy. Takže, chlapečku, náčelníku, spravedlivý Vilbrande. Připrav se na svatou válku. Připrav se na svatou... Chce být lepší spamilastr než Blažina. 17, Blažina... 14. Actually... Jo. Council members s kým? S kým? Spy Network. S kým, ať zabijem toho debila. S kým kam? Aha. Bitter Rivals, dobře. OK. Promiň, ale co umí s kým? Discourage vessels from associating... Jo, tohle to pomáhá odhalovat ploty, takže bychom mohli do Prahy doposlat. Ne, do Sače. Jo, do Prahy asi. No, uvidíme, to je uvidíme. Jedno. Takže znova, Holy War. Já tady jenom ještě dám gardy, rádi to tady neto, ne... Jasně, whatever. Holy War. Sasko, T-Pack, Declare War, Holy War for Saxony. Je to tak? Je to tak. Tenhle teda udíká, oh, že... pozor, oni mají ale Litvu a Záhřeb. Jo, aha, Litva a Záhřeb, tam asi nemůže. A my máme Krivia, jasně. Vendiši vládne černá změ, Prokop je trochu zklamání. Nemá Tengry předky nebo něco? Zavoláme Allies. A zvedni to. A zvednu to. Pom, pom. A dáme si sraz. Dáme si sraz třeba v nějaký hezký oblasti. Hezký je to třeba ve Štětíně. Jo. Oh shit, to je moc blízko nepřátelům. Radši v Litoměřicích teda. Dobře. Oh shit, oni po nás rychle jdou? Tak v Praze. Tak v Praze. Ale rychle, musíme se tam rychle dostat všichni do té Prahy. Takhle je debilní, jak se nám to centrum trochu přesunulo jinam. No to jo. Měli bychom expandovat na východ s tím králem. Výborně, budeme mít nějaký spojence. Asi tak 700. A no, přidávaj se další. Ha! Old Slavic Revolt? Ježiši. Heretici v Altmarku. Už jsme... A jejich... Už jsme to překonali, tohleto. Už je jich fakt hodně. Hmm. Tak aspoň, že máme ty velký armády, jo. To jo, no. Tak nejdřív Sasy, pak Heretiky, to jo, strašný. No. To si taky vybrali jako fakt příhodnou chvíli, kdy... No, si myslím, že vybrali cíleně, no. Ale já ti říkám, že starý Perun se už nevrátí. Starý Perun, který byl učesený jako blbeček. Náš Perun je vyholený. Tak, a má jenom obrovský knír. Přesně. A používá ocelovou sekeru místo bronzový. Přesně tak, my jsme módní Slovani, my užíme, co se sluší a patří. Ty zatracený, to mě štve, měl bychom je zničit. Jako jo, no, ale potřebujeme teď. Co se stalo? Jo, Nitra se konvertovala, to je fajn. Nitra teda byla bitva. Konvertována, no jo. Jo, to byly ty Litevci jenom. Oni je vyřídějí naši jo. Spojenci z Krivia. Co třeba tady Maďa... Tady jsou takový armány lidí, to je hustý. Jako tyhle zase ještě zvládnem, no. Ale jako musíme, další, ne, no. Musíme je zabít hodně rychle, aby se ti nepřidali nějaký další armády. Tahle tady už říká, takže... že v minulém díle měli Sasové asi 12 000 lidí. Já vím, já se to pamatuju. Ale tak jako... Hop. To už dáme neplatí. Kdeže ty záhřebaní. Kurňa, potřebujeme je zabít, rychle. Koho? Jo, tamhle. 13 za... Kde za... Proboha, proč Záhřeb posílá veškerou svoji armádu? Musíme prostě hýdit bomberku nebo někde. To. To je taky... dobře. To asi nejde, když jsou každý jinde, víš co. To je teď fuk, já se tam musím rychle dostat. Jo. Fuck, oni se stihnou spojit do pytle.
Fakt? To je hloupý, no jasně, já nemůžu stihnout. Plzeň. Bamberg 23. December, já tam budu 28 v Míšeňsku teprve, to nemám šanci stihnout. Hmm, takhle se schromáždí to. Plzni. Dobře, no, pak bude teda odporná bitva, no, s fakt těžkým soupeřem, no, ale... Věděli jsme, do čeho jdem. Jo, no. A pak musím zabít ty... Jako ta revolta mě dost sere, no. Jako jsou slabí, je to slabá armáda, ale... No, a je to prostě ztrácíme stovky mužů. Dělejte onem. Král samozřejmě do čela. Král samozřejmě do čela. Jako je nás výrazně víc. Tohle bychom ještě měli dát. Otázka je, kolik přijde potom ze severu ještě. Mm. Už jsem dobení. Jo. 18 januáře, ok. Tak, sjednotit. Prokop, Vojtěch. Co kečup? Jasně, kečup na křídlo. To kaplauen. Šup. Kečupové křídlo. Spoleháme na tebe, kečupe. Přesně tak. To je vlastně, oh shit. Hmm. Na ten posily, ale je to jenom málo posil. Ten Tanout se ptá, jestli Bamberg má něco společného s Utrechtem z Bebambergu. Ne, nemá, naštěstí. Bude průser. Tak, uvidíme, jestli my nebo Sasy. Myslím, že už jsme zlomili jedno křídlo. A že se pomalu láme druhý možná. Jo, jedno křídlo už je přijde. Jo, pesem, rychle morál. Už zdrhají, dobrý. V pořádku. Dobře, teď rozletí tamhle Parchanty. Ještě se bojuje. Aha. Ale máme Humphrey a Detlefsona. To Detlefson, hustý jméno. Dobrý, to zpátky nebo na to kašlem? Já bych rozletěl ty revoltu. Asi jo, to bude asi lepší, no. 3000, podívej. Shit. Potřebujeme rychle v řeku, no, ale oni přejdou tady. Hm. To je debilní, jako. Training ground byl postavený v novém Sači, dobrý. Jako ty dvě armády jsou hrozně nepříjemný, no. Ale to, hele, oni se vrací zpátky, to je fajn. Asi se lekli. Jo, no, ale teď bychom mohli možná zkusit držet tu řeku. Dobít tady něco. Tak, sedláci by se mohli zabíjejte zrádce. Ano, starý Slovani. Nic nechutná tak dobře, jako nás. Hele jo, hele, žádná myšlenka na nás není dost pohanská, já s tím souhlasím. Přesně. Tak, zabijte. 5000 mužů, dobrý. 1700. Oni tam s tím můžou určitě dřív, co? Než my tady se vypořádáme s těmi blblečkama. To nevadí, tak je prostě vykusíme. 100%. Takže s váma je konec, ubožáci. Enforced Demands. Tak, zmrt je. A ty teda sem? Jo. To je sám náčelník, jo? Nebo ne, asi ne. Tak počkáme se na někde jinde. Tam bychom měli postihy? Můžeme dobít tohle. Tam bychom měli postihy. Tam bychom dobít ten Anhalt, ne? Anhalt? No o to bojujeme tu svou. No to chceme, no, to je pravda. Tak jo, tak budeme Anhalt. Ale on jde pryč. Dobrej, budeš, když se nás bojí. Ale tak to zabijem možná. Jo, už to nestihneme, sakra. Já budu nám naskakovat, protože máme Anhalt. Plauen už není dobitej. To byly nějaký naši spojenci. Pojďou podle mě dobývat náš sever. Možná jo, no. Ale v Anhaltu bude víc bodíků. To je fakt, to potřebujeme dobít samozřejmě. Ale ježiš, tamhle. Skurvená Litva. Jo, král Rorgon, no. Kdyby se povedlo... Okej, on dobývá Chelmno? Ne. Ten dobývá Chlamno? Jo, ten dobývá Chlamno. Kdyby se třeba nějaký kriviáci rozhodli to tam vykosit, tak by to bylo samozřejmě super, ale tak nevadí. Ne, nevadí, tady... safe. Počkat. Nevěrnice. Hmm. Ničeho se nebojíme. Nevěrnice je odvážnější než kečup. Ne kečup, to by tenhle to ne. Tak pojďte Sasy, pojďte vy křesťanský psi. Kde vůbec proselitizujete naše paní? Jestli už to není pasé, víš, jsem si myslel. Ale to mě říct, podle mě ne. Divinerka. Čersk. Jo, to je tady. Hmm. Mně spíš štve to Brno a Trenčín. Ale nějaká revolta. Pomořanská revolta. What? Nevím, to je jedno, ať si hrajou.
Mají posílat armády sem na svatou válku, to je strašný. Tak, v pořádku, Arnold bude náš. Týpek jde za náma. Zabijeme ho, až sem přijde. Přesně. Setkáme se s ním tady. Tak ne. Tak budeme dobývat Arnold dál. Přesně. Ale on jde nahoru do Altmarku, super. Můžeme tam chytit? Možná počkám, až tam přijde a pak tam napochodujeme, co ty na to. Ok. A ti to... Tak, teď? Time to kill? Jo. Čas zlomit asi. Jo, no. Super, bavoři nás milujou. Přesně. Činěk z Norimberka možná... Nasal inheritance, to je hloupý. To je jedno. Jako uznávám, že trochu riskujem tím, že nám král vede ty jednotky, ale... To je pravda, no. To je prostě Prokopův styl. On byl zajmout, že jo, ale... To je Prokopův styl. Jo, přesně, Prokop je prostě drak, no. Myslím, že to se myslí. Napichuje lidi na kůli. Právě. Splive na ně oheň a tak. 19%. Ještě nějaký sasy? Ještě někdo tady chce být sasy? Chlemne. Hele, Rorgon dobil tady jedno město a jde pryč. Super. Úplně bych nechtěl být tou posádkou, kterou tam nechal. Zvědomím, že kolem je všude. Jako jo, no. To je takový, vážně to musíme vyrůstat. Mm-hmm. Asi jako Theon, když byl Winterfell. Jo. Spoirel Areld. Areld. To je náš další spojenec. Tak, dobývejme. Hele, myslím, že Rorgon si nás jde podat. Tak, pojď, Rorgone. A tady je... Zélandský námořnictvo. Zéland? Ten je někde daleko, ne? Hodně, no. Jo, tady se připuluje asi. Ale Budivě už se neskrývá. Co to udělalo pro naší plot power? 68. Matilda chce zabít jeho královna. To musí být hrozný. Tak jako, my nemáme co říkat. Nás naše královna chce nejspíš zabít taky. Ale pozor. Ale pak jde Rorgon na nás, to je hustý. Ale si myslíš, že předtím tady utíkáme? To je musí být hrozný desilužení. To je ano. Jsem strašlivý Rorgon. Bojí se letovské moci. Můžeme... Já chci chytit tady ty idioty, zabít, vyhladit prostě, chápeš? No, podívej. Ale 13 Čechů. No jo, pomořanců ve skutečnosti. A jo. Tak, další bitvička pěkná. Tamhle jde 2009. Vidím je. Nejdřív musíme zlikovat 1000 debilů, ale... Hezky debil po debilovi, jo? OK. Ale Rorgon se s nima spojí. No jo, tak to byl možná jeho masterplan. Ty akorát to trochu nestih, no. No to ne, no. Je trochu opoštěnej. Kde jsou? Měli jsme se setkat v Monebergu. A nikdo mu nerozumí, protože mluví litevsky. No to jo, no. Tak pojď, Leibrichu. Bude mít defensive bonus, ale nás je dvakrát víc. Což by mohlo stačit. Navíc oni jsou light infantry. Ubožáci. Zoufáci. Takže tohle by mělo být slušný. Tak akorát snad nedostane šípem do oka, no, král. Tak když to bude jenom oko. Jakože šípem do oka a následně i do mozku. To je ten problém, že zde šípem do oka. Tak může to být třeba zpomalený přilbou. Takže dostaneš jenom do oka, tak tam zůstane. Jo, třeba dostí slunčím brýle, náš král, no, náš papu. Tak jako nevím, jestli je až tak reformovaný, ale bylo by to hezký. Přesně, náš Perun nosí slunčím brýle. Takový jsme nový Slovani. Přesně, a nosí dřevěný motýlky. Jo. Jak to práce s těma financema? Proděláváme. Ten náš císař novej není tak bohatý jako ten starý. Asi protože jeho říše leží tady na chudém východě. Přesně, no. V brutální Praze. Jako ta ztráta té Prahy je smutná. Jo, no. Svíňa? To byla svíňa, no. Protože to bylo po svíňovi, z toho. Z chatu. Jo, aha, no jo. No, Krivel říká, že mu budou chybět CK longplaye. No jo, budou jiný longplaye. Budou zase. Jiný a taky zábavný. K tomu vrátíme. Přesně. Jako nás to taky baví, jako přiznejme si to. Ta Independence už má víc mužů než my. Shit. A kdo jí vede? Jo, Bohemia, Soběslav v Bohemia chce dobít Dragoviči zase. Jako, ten je expanzivní, jo. Ten je fajn. A kdo jí vede? Prosím, kdy tu Independence vede Karla z Bamberka, takže ne. Je to třeba dát pod Tukila Karla z Bamberka. Dobře. Vím, že pořád není ploty na to, koho chci zabít, 78%, ale... pozvem další a...
Třeba Henrik Král Pomořanský by se k nám přidal. Tak mu pošli prachy. Pošli prachy. Send gift. 28 si můžem dovolit. Můžem. To je dobrá investice za mrtvolu. Přesně tak. Jsme takový trochu mafiáni, to je fajn. Tak to musíš být. Musíš, no. Když chceš vést nějaký stát, tak musí být mafián, podívej se na Trumpa. Přesně. Tak když hraješ hru o trůny. Jo, no. Buď umřeš, nebo tento noc vyhraješ. Nebo vraždíš. Nebo vraždíš, přesně. Buď umřeš, nebo vraždíš, no. Tak, my budeme tohleto a pak můžeme klidně chodit kosit ty rozptýlený saský steky. On jim asi taky jako neprospělo těm sasům, že se katolicizovali a nejspíš feudalizovali. Jo, no. Protože oni je ztratili. Protože tím jako prostě ztratíš, jakmile si lidi býváš sedláky, který má nějaký feudální povinnosti a tak dál, tak ztratíš tu fanatickou masu bláznivých Němců, který tě prostě rozsekají obrovskou sekerou, no. Tak, 35. Jdem na ně, nebo jdem do bývat? Jasně, ne. Super. A hledy jde 12 těch. Výborně, hele. Náčelník Karel... jo, jasně. Nějaký náš konspirátor prostě upiloval ty zábradlí toho mostu, kde se on často prochází. Tak uvidíme. Bylo by fajně zabít, no. Dokud ještě nejsou sjednocený, ale... Soběslav se napravil. Výborně. Takže Independence je výrazně slabší najednou. A král Soběslav už nechce být venským císařem, teda aspoň říká, že nechce. Ale pozor. Kam vrazej? Do Hamburku? Jak se tam dostanu? Cože? Jo, aha, jo, to ještě. Oni teprve sem. A pak? Pak celé. Pojďme je tam chytit. Tak jo. Tady už ne. Jo, sorry, to pouzovám. Teď to bude hra kočky s myší. Jo, ten dá se někam dopryč, okej. Okay. Tak se jdeme v klidu dobývat. Ježiši! On si toho všiml, že to bylo upilovaný. Aspoň ale nemá tušení, co se stalo. Starý dobrý hnůj. Přesně, přesně tak. To je prostě hrozný. Hnoje by si nemohl všimnout explodujícího. Přesně. Říkal by si, toto tady smrdí. A asi já, je středověk, nikdo se nekoupe. Kdo nám tady dobývá? Pomořansko dobývá tady Plauen. Na naše říše. Ty císaři to mají fakt těžký, tyjo. Fakt těžký to mají. Dobudeme tady kus města a zabijeme tu armádu, co ty na to? Já bych to vykašlal. Ježiš, to jsou takový hlupáci, ty sasové. Kde je nějaká strategie? Doufám, že ta strategie není spojit se s dalšíma milionama sasů na severu a vrátit se, no, ale... Ne, vypadá to, že ne. Jde do Lubeku, pak jde do Hamburku, jasně. A my se na něj pak počkáme někde. Do celé prostě nepůjdeš. Hele, on jde do... Pozor, on jde do Lunenburku. Jak ho tady chytit? Kdy přesně, aby už nemohl ten... Jo, jo, jo. 5. July. Shit. Tak nic, no. Tak jdem do celé. Jdem do celé prostě. Celetná ulice, on se vrací zpátky na naše území, výborně. Ale 700 lidí. Brémský válečníci, kdo je zabít. Pak může rovnou dobít Brémy, proč ne? Tady máme spoustu chvály na našem. To je dobře. Krvel říká, že začala hrát až díky nám, by ho nikdy nenapadlo. Pozor, 3700, já jsem si myslel, že oni přijdou. Sasraný Holštinsko. Hamburg. Škoda, že to asi teda stihne dřív, než my. Jaký umáváme army? Většinou lehký pěchoty, což je... Ale nechceš na ně útočit přes řeku. To ne, no, já bych ideálně... Jo, on jde do Lunenburku, nevadí, tak ho prostě chytíme někde, no. Ale už se lék, blbec. Už jsme teď v celé? Jo. Hodně lidí jsme inspirovali k tomu, aby si to zahráli, když to všechno měli na... Oni se rozpojit. Oh. To je nepříjemný. Takže teď nesmíme nechat přijít řeku, ale on jde do Altmarku, ten blbec. Tak prostě budeme se snažit jim zabránit přijít tu řeku. Tak. Budeme to stínovat. Jo, no. Ale dobývá Altmark, ten jde pryč. Zkusíme tu bitvu? Asi jo, ne? Tak jo, je to lehká pěchota. Žádný postihy, my máme luxusního králíka.
Napoleon ti to schválí. Snad se teda tohle nepřidá, no. Co je tamhle to s těma? Trekronor. Jo, Trekronor. No, jasně. To jsou Švédové, no. Jo, Švédové. Tak schválně. Dokážeme prokázat naše slovanství a urvat pro sebe Anhalt a Weimar. Rozklikni tu bitvu. To si píš. Jsme mistři placatého terénu. Mhm. Jak to... Ne, nein. Jak to můžu udělat? Max du. Tak. Klikni na... Na co mám kliknout? Teď jsem zmatený. Já taky, to je nějaký zabugovaný asi, nebo já nevím. Vypadá to jako obléhání. Jo no, vypadá to jako obléhání. A jsme trpěliví. Jako docela se bafujeme těma bitvama, jako ten král, to je docela fajn. Snad teď neumře, no. Už jsme zlomili i holštínské kašpary. Už zdrhaj, chlapečkové. Ty někam jdou dopryč, to se moc nezajímá, tak si tady můžeme něco dobývat zase pro radost. A máme 68%, takže jenom otázkou času, než se Sasové konečně vzdají. Můžeme něco rejznout? Ani moc ne. Můžeme rejznout 600 dalších mužů, no. Odvazov. Kdyby tam možná chytli ty 2000. Aha, okej. Okay. Oni jdou zabít Krivy a šikanovat chudáky 200 lidí, co dobývají zpátky něco. Dokonce ani nedobývají, no dobrý, tak fajn. Hele, ale víš co, když jsou tam, tak nejsou tady, takže to nám úplně vyhovuje. To je pro nás vlastně úplně pozitivní. 3800 je furt dobrý. Jo no, nějaká technologie dobrá? Ne, mohli bychom. Light, cavalry, infantry, siege equipment. Jasně, siege equipment. A tady... A castle, town, church, trade. Town? Trade. Já mám všechno. Tak ještě tady. Majesty. Tolerance. Co to umí všechno? Co je Majesty? Piety a prestíž, tolerance, odlišení kultury, legalismus, to nám odemkne práva. Ale dobře, nám je ale... vůbec, co Pillar Customs? City? Jo, tohle potřebujeme. Oho, tohle hlavně potřebujeme. Mějte nás rádi, bitches. Přesně. Ale další 2000 lidí, nebo to jsou ty, co jsme rozbili? Tak asi je chytáme zase? Já bych je rozbil. Ve Výmarsku. Jo, kde jsou ty časy, když jsme se báli Sasu? Že? Oni asi někam odcházejí, to je nádhera. Po roku. Krát vrací se zpátky ty 2000 lidí, no. Jako nesmíme to nevím, spojili, to je hlavní. Jako hlídej je, ať když tak chytneme u řeky. Hlídám, neboj. Hele, dobrý. 77%. Ten jde kam, do Plauenu. Jo, on půjde dobývat do Plauenu. Já bych se stáhnul do Anhaltu. Pak patron diety můžeme vybrat. Proč ne? Tentokrát jo. Peruna. Protože je to náš finální bůh, takže... Počkej. Jo, a co ten plot na vraždění? No ten pořád jede, no. Jo. Akorát se nám to nepovedlo, to zkusíme znova někdy. Nařezejte další. Tak on už nechce, ne, on už není tak nebezpečný, takže to asi pohodě, ale... Ale zabít, a stejně můžeme zabít, ano, souhlasím. Jo, musím říct. Urazil nás, přesně. Nazdar. On fakt dobíhá Plauen, proč? Ne, shit. Co se děje? Frantíci. Frantíci se tím přidali, no. Ale 77%... Musíme rychle rozrdit tu armádu a ukončit to, protože tady je dalších 1300 Francouzů. Tak jo. Kurvená Francie se chce pomstit. Chce se pomstit, no. Za ztrátu Pobaltí, který... Okay. Pobaltí... Musíme je zabít, to by... Tak najednou to není taková sranda. Fuck. 80%, jako už tam skoro jsme, víš co? Ty vole... Oni už tu taky skoro jsou. Jo, no. Ale máme lepšího velitele a všechno. Já zvednu ty další jednotky. Zvedni. To je jako jeden člověk, nebo co? A mrsí neříct, kdybychom náhodou, a nemáme žádný prachy. Nemáme prachy. Těžce jsme bez peněz teda. Hele, je tady Norgon. Mezi těma lidma, kterými bojujeme. Jo, co?
To oni sem dojdou? Ne, to nemůžu stihnout, že ne. Oni nebyli unhealthy jenom. OK. Tak jako to není úplně skvělý, ale... Super. 91. Ještě jedna bitva. Kdybychom ne, to vyhráli. Jaký mají složení? A to nedáme. Hele, my máme složení... jo, potřeba, aby zdrhli. A pak... počkej, tamhle. Emperor Prokop. Máme 12 lehký pěchoty, 15 těžký pěchoty, 102 P. Nevím, co je P. Peltasti? Ne, nevím. 120 lehký jízdy a 204 archů. Tyhle ty mají hromadu lehký pěchoty. Máme nejlepšího krále, který kdy královal na bojišti. Jich o 1200 víc. Já ti říkám, Aleši, že Perun nás dovede k vítězství. Pikemeni. Jsou to. Aha, ok. To je novinka technologická. Tak. Je no. Já ti říkám, máme tady 8 pikemenů. Když tam přijdem, tak Perunovi blesky srazej z koní jejich... má nějaký koně? Jejich lehkou kavalerii a my zvítězíme. Hele, zbývá nám 5 minut do konce. Perun! Čoč! Perun je náš patron. Perune, opatruj nás! Do boje! Kill them all. Výborně, Amaury nás má rád. Amaury, super, ano, jsme Amaury kámoši. Perfect. Už je to tu. A jdeme. Perune, ochraňuj nás. Ochraňuj náš střed. Ochraňuj náš střed, ti říkám, neposloucháš mě? Perune, drž ten střed. To je blbec, oni nás úplně rozstřílili na kusy. Shield wall! Super, budivoj, prokecnou, že chceme zabít toho lubečka. Nevadí, nedostane na prdel, podívej, křídlo zlomeno, drž se králi, drž se císaři, císařů střed nesmí padnout, přestaňte o sobě střílet, vemte meče a rozsekejte je na kusy, vám povědám. Ne, naše levý křídlo padlo. Bože můj. Ale jejich je taky na srečky. Císař musí, císaři, jo, císař! Útoč, císaři! Vítězství! To bylo těsný. Perunovi blesky. 100%. Dámy a pánové, takhle se dobývá Sasko. Pecka. Tak to bylo dobrý. Ti říkám, že ten císař je prostě dobrý týpek. Jsme threatening. No a co? Já by to řekl. A můžeme se stát, můžeme uzrupovat High Chino of Saxony. Super. No, tak to bylo slušný. Tak já myslím, že... No, ano, máš pravdu. To si co kdyby jsme se k tomu vrátili? Přesně tak. Výborně. Tak taky prožívali. Prokázalo se, že pohanství je prostě obecně lepší náboženství než křesťanství. Co udělal křesťanský bůh pro ty Sasy? Nic. Vezme je do nebe možná, budou tam hodovat někde v nebi s nějakým Ježíšem nebo nějakým nudným. Odzumujte, my musím žít. My jsme kurva velký. My jsme fakt hodně velký. Sice ne jako Abásovci. Ne jako Abásovci, ani jako Sibiř. Ale jsme dost velký a akorát nás trochu teda trochu nám vadí asi ty vazalové, kteří bojují radši proti sobě než za nás. Ale to asi čeká každýho jako. Právě, hele, za další 10 císařů už by to byla sjednocená autoritářská super říše, která by akorát posílala stovky tisíc mužů všude kolem. Přesně. Jo? Já si taky myslím. Bohužel už si to neukážem. Ale kdybychom to ukázali, tak by prostě všichni víme, jak by to bývalo dopadlo, už by to byla nuda. Nás vidět jak kompletně ničíme zbytek Evropy. Takže vlastně asi nejpříště kdy přestat. No. Takže my vám děkujeme za pozornost. Děkujeme vám za pozornost i za podporu, protože jste nám občas vytáhli trn z paty, když jsme něco nevěděli. Občas mnohokrát. Protože jak jste možná mohli vidět, tak nejsme zase tak úplný experti na všechny možný systémy Crusader Kings 2. Ale bylo to super, mě to hrozně bavilo mě to aspoň stejně jako první série. Jsem rád, že jsme fakt dosáhli toho našeho, všech našich cílů, dobře. Děkuju. Dobití Byzance úplně ne, ale to je jedno prostě. Ale reformovali jsme pohanství, slovanství. Ještě jsme se feudalizovali. Feudalizovali jsme se, ano. Reformovali jsme slovanství. Stali jsme se císaři. Koukej, nám se stal císařem. Ano. A teď jsme prostě evropská supervelmoc. Nikdo nás nemůže ohrozit. Vlastně. A nakopali jsme i ty Sasy, které jsme se báli od začátku. Sasové, kteří tam měli prostě všude mraky mužů. No a najednou je vidět, že mraky mužů nejsou tak důležitý, jako když jsou ty muži.
plný víry a odvahy a vede je úžasný král a před nimi si taky, taky se hodí, že jsou zakutí ty těžký plátový zbroje slovanský. A mají tam 8 pikemenů. Přesně, 8 pikemenů, ano. Super, tak jo. Za mě dobrý. Takže mějte se krásně a u nějakého jiného longplaye a někdy u nějakých crusaderů. Perun! Perun!